Cukrfree podcast je a bude vždy zdarma a pro všechny. Pokud ale chcete mou tvorbu podpořit, můžete si udělat radost něčím z mého e-shopu cukrfreeshop.cz, kde kromě cukrfrý dobrot najdete třeba i kvalitní doplňky stravy, doplňky do domácnosti a další mé oblíbené produkty. Pokud se máme podcasty líbí, nezapomeňte kliknout na odběr podcastu, ať vám neunikne žádná nová epizoda. ei Vítejte u dalšího dílu non-toxic, cukr -free podcastu. Bude to trilogie, možná bude ještě pokračovat. Já věřím, že jo. Ahoj Pavle, vítej. Ahoj Janě, já se teďka teda směju, protože já jsem tady opravdu po třetí. A musím to říct, když jsem to říkala Kubovi, že jdu zase k tobě do podcastu, že se moc těším, tak jsem říkala, pane bože, ty už jdeš zase strašit k té Janě. Ty tam normálně budeš do smrti. A já jsem říkala, no já si to úplně představuju, jak jednou to převezme Beník po tobě a podívá se na ten itinář a řekne, ježiš mrze, je zase Pavlištová. Zase Pavlištová. Zase Pavlištová, už je to tu zase. No tak, takhle, strašit. Já jsem řekla, že přijdu strašit. Téměř doslova. Možná se někdo vyděsí k smrti, ale my vždycky, i když strašíme v rámci těch našich podcastů, tak máme i dobré rady a typy. Takže doufám, že to dneska klapne, že to nebudou jenom děsivé informace o tom, co nám může v prostředí a naši péči škodit, ale současně dáme taky nějaké ne snad řešení, ale uklidnění našim posluchačům. Pavle, my jsme ten začátek měli obě takový dramatický. Já tím, že jsem byla nervózní, protože nám zrovna v den natáčení non-toxic podcastu dělají asfalt před domem, uh, takže to tady všude cítit, možná uslyšíte i válce. Uh, ty, protože si uh, jsem musela dopravit do Prahy. Uh, já myslím, že tohle, že jsme to obě zvládli, uh, stojí za přípitek. Uh, já mám tady takovou uh, speciální věc. Mhm. Já ti ukážu. Já jsem to včera dostala od svojí kamarádky, která je vlastně uh, manželkou majitele uh, obchodu s naturálním vínem, ale tohle mm -hmm. není alkoholický nápoj. Mm -hmm. Je to prosím tě uh, fermentovaná březová míza. No pila jsi to někdy? Březovou mízu jsem pila, ale ne fermentovanou, takže těším, protože já jsem velkým fanouškem jakýchkoli fermentování. A je tam je, a je tam ještě teda pampeliška. Tak já to zkusím otevřít. Doufám, jo. že to na mě, ale já opatrně, jsem to taky, štěník, aby to neměl ne ten šampanský efekt. Takže jo? Um, bude to premiéra. Tak to se moc těším, bude to premiéra. Já jsem to za A nepila, za vůbec nevím, že to Janička takhle krásně pro nás připravila. Uh, tento podcast je opravdu pro silné povahy a můžou ho natáčet jenom silné ženy, protože my jsme měli tolik komplikací. Uh, skoro jsem nemohla přijet, dělala jsem taky nějaký ještě komplikace předtím. Teď do toho ten asfalt, takže... Máš, máš opatrně. s pampeliškama. Hele, a ty, se, ty můžu sníst? Já teda... No, můžeš, ale... Jak chceš. Já je to krásný. No, takže tak. na, oslavu, na oslavu jara a na oslavu toho, že jsme se zase sešli. Ano, ona se ta břízová břizová míza sbírá právě nějak speciálně na jaře za určitých podmínek. Mm -hmm. Já jsem si to ještě... Jo, ne nači, je to život a budič. <laughs> takže na zdraví. A vám taky na zdraví, našim to, posluchačům a divákům. Um, to, co mi říká Jančat, který jsem jí dostala, mm -hmm. tak je to... Taková vlastně naše kokosová voda. Že ano. by to měl být jako mm -hmm. přirozeně izotonický nápoj. Mm -hmm. tak, tak. Na toxické zdraví. Krásně to voní mimochodem. Hmm. Je to dobrý. Není to vůbec sladký. Je to senzační. Já teda tu pampelišku s dovolením nesním, Já mám rohnátka. Ale klidně bych ji jinak ochutnala. Já jsem velkým fanouškem hmm. fermentů přirozených, divokých. Myslím si, že dobrý. tohle asi nezvládnu, ale... Pokud by někdo měl zájem o tybeckou kefírovou houbu, tak se mě množí jak blázen. A mimochodem je to taky jedno z témat v rámci Non-Toxic, fermentování. Není jogurt jako jogurt. Klasický jogurt je v podstatě akorát znásilněný mlíko, jak já říkám. Pavle, ale tohle je hrozně zajímavé. Teda jsem nechtěla se bavit dneska o, o jídle ani tolik, ale já často, když třeba narazím na různé výživové poradce nebo mm -hmm. nutriční terapeuty, mm -hmm. tak oni tvrdí, že prostě jogurt farmářský a jogurt, který koupíš v supermarketu, tak je to vlastně to samý, protože obojí to má stejné množství bílkovin, dostaneme z toho ty vlastně bílkoviny, kvůli kterým to kupujeme, ale o tom to přece no, jako není. Ne, vůbec, Tam je no. obrovský rozdíl v té kvalitě, v tom vlastně způsobu té přípravy, v té fermentaci. Jo. Takže mm, klidně, jako jestli chceš Úplně, ty úplně v krátkosti, to. pokud to posluchače zajímá, uh, v každém případě, já se vždycky snažím u každého jídla koukat na ten příběh jídla, jak říká právě Kuba. Uh, to znamená jednak, jaká kráva to vlastně... Kráva, no. Jak, no kráva, no. Jaká krabička to vyprodukovala, to mléko, v jakých žila podmínkách. A... Ona ta ekologie se hodně důsledně promítá do non -toxic. My se o tom taky budeme bavit, protože naše činnost vždycky ovlivní i naše prostředí, i ty zvířata. To znamená, že pokud je farmářský jogurt, dejme tomu, v, eko, v, v ekorežimu, v biorežimu, čili ty krávy mají volnou pastvu, ono sice jako makroživiny tam budou pravděpodobně podobné, ale ta kravička volně pastvená, tak může mít třeba mnohem lepší profil, pokud jde o omega-3 a současně především jako tak kráva žije v přirozených podmínkách. A dost často, já se bavím, když se bavím o těch fermentech, o, tom divo, o těch divokých fermentech, jak, tak já třeba nepoužívám standardizovaný homogenizovaný mlíko na výrobu takových fermentů, což jako běžný jogurt pochopitelně má. To mlíko musí mít nějaké vlastnosti, aby tam ty molekuly tuku se, se nějakým způsobem narušily, aby bylo to mléko konzistentní, tak se homogenizuje, krom teda pasterizace pochopitelně a s tím, že teda to mléko je od krav, které jsou krmeny tak, jak jsou krmeny. Jo? Zatímco u toho ekorežimu tak máme kontrolu nad tím, co ta kráva jí a že má teda volný pohyb, takže je zdravější i to mlíko, prostě je živější. A já při výrobě těch divokých fermentů tak používám dokonce klidně to na sebe prásknu i takzvané ročly syrové mlíko. Pochopitelně tam musí být zajištěna nějaká bezpečnost a důvěra k tomu farmáři, abych věděla, v jakých podmínkách to chová a že skutečně to mlíko nemůže být zdravý, škodlivý. Neberte to jako návod, protože to ze zdravotního hlediska by nás mohlo někdo napadnout, že doporučujeme používat syrové mléko, ale já si ho potom tedy fermentuju. No a i ten jogurt klasický, tak v podstatě je to, toto znásilněné mléko od krav, které žijí v konvenčním chovu a jenom naočkovaný nějakým omezeným spektrem bakterií probiotických. Zatímco, když si vyrobíte domácí jogurt třeba z nějakých těch divokých kultur, to jsou takové ty furt jogurty nebo ty skandinávské jogurty, tak tam je naprosto jiné spektrum bakterií a kvasinek a ten vesmír, který potom tím vznikne, tak je pro náš mikrobiom mnohem prospěšnější. Ta diverzita bakterií je obrovská oproti nějakým třem, čtyřem kmenům v klasickém jogurtu, jo, které ani ne všechny jsou de facto pro nás nějak zajímavé. Takže návod pro ty, kteří mají rádi mléčné výrobky a nevadí jim kasein, laktoza u těch fermentovaných produktů bývá snížená, nebo tam někdy nemusí být vůbec, pokud fermentujete doma dlouho. Ale pokud vám nevadí mléčná bílkovina, tak já fakt doporučuji najít si svého farmáře, ideálně teda eko biofarmu a zkusit fermentovat kefír a zkusit případně i ten jogurt. Případně třeba dá se použít i kozí, anebo Jersey kravičky, my máme rádi mléko od Jersey krav, protože tam je lepší, takový stravitelnější kasejn. No. Tak to je jenom na začátek, ale samozřejmě jde používat i jiné fermenty, než ty mléčné, ty by krystaly a kombuchu a podobně. A já jsem hodně zasekla na tom mléčným, no, se přiznám. Tak já myslím, že to něčemu ani nemusí vadit. Uh, Pavle, když už se bavíme teda o jídla, já tady uh, jednu otázku mám. Mm -hmm. Chtěla jsem teda začít rekonstrukci, a když už jsme u toho, uh, tak naše sledující zajímalo, kde nakupuješ potraviny a jaké. V rámci i non toxiky. jestli jo, na jo. to samozřejmě no, na to koukáš. No, strašně moc na to koukám. My jsme vůbec možná někdy mohli natočit uh, podcast jenom o jídle. Protože. Tak to já, to bude jsem, příští díl. já nejsem výživový poradce ani žádný výživový specialista, ale no to jednak patří i k tomu. Uh, zdravému životnímu stylu, ta výživa z toho nejde vyškrtnout. A i k, v rámci non toxic, tím, že řešíme velmi často kontaminace jídla, a to se netýká jenom ovoce zeleniny, kde jsou známé kontaminace pesticidy. A to jsou ty naše nechválně prostulí hormonální disruptory, o kterých se možná ještě budeme bavit. Takže já opravdu nechci toxický koktejl pesticidů, herbicidů a ten tady prokazatelně je. Teď zase nedávno vyšlo v nějakém testu, že v rámci Evropy tak ovoce zelenina tak je jako výrazně zatížená pesticidy, zátěží pesticidy. No, takže já se snažím, pokud je o ovoce zeleninu, tak opravdu hledat zdroje, buď teda bio, anebo alespoň ty IPZ systémy, trhy, kde se snažím prověřovat farmáře, jak vlastně používají, protože farmář, který může klidně používat taky chemii, protože to, že je někdo malovýrobce a farmář a má jako to jablíčko hezčí a má nějaký svůj sad, to ještě neznamená, že je to bioprodukce. Takže pokud nelze z bioprodukce, a to už dneska není problém, teď třeba tady v Praze, tak si objednáte rohlík, který vám přijde za tři hodiny a můžete si tam naházet všechno skoro bio, ale dobře, budeme se bavit o tom, aby to bylo dostupné pro všechny, tak zkusit fakt zmapovat pomocí internetu ty lokální ekofarmy, anebo i v běžných řetězcích už se dneska ovoce zeleně nedá nakoupit běžně z bioprodukce. A u těch ovoce zelenin, kde bývá tlustá šlubka a obecně se dá i vygooglit, že je tam menší zátěž, že se tolik nepoužívá chemie, běžně třeba cibule. Avokádo v tomto směru bývá dobré, ale tam je zase trošku taková environmentální zátěž, takže já avokádo zase nedávám mu tolik pozornosti. Ale zelenina jako dýně, dokonce i ovoce banán, tak nebývá tak zatížené pesticidy, protože do jisté míry to ta šlubka tlustá chrání. Tak tam se celkem nevyhýbá vám i běžné produkci a pokud to jde, tak to nakupuju normálně na trzích. No a pokud jde o jiné potraviny. A pro mě, když tě, to ještě stoupím, když jsme se bavili o té zelenině, ovoci, stránku Dirty Dozen určitě znáš. Mm -hmm. uh, Dá se to vztahovat i na Evropu, nebo je to jo. hlavně jakoby v USA? No, je to trošku problém a správná otázka je, jestli uh, máme stejný kontaminace v Evropě jako v USA. Uh, vzhledem k tomu, že tady většinou panuje i jiná legislativa stran pesticidů a používání, tak si myslím, že v Evropě jsme přísnější. Uh, dá se vygooglit, jak jsme na tom v Evropě, ale tenhle, tuhle klasickou, jako, nebo encyklopedie, žebříček klasické diety dozu, jako má Amerika, bohužel v Evropě nemáme. Uh, nicméně, takový zase Typ, já mám ráda nebo diváci mají rádi ty rady typy. Tak pokud jde o to, tu nebioprodukci, já bych se orientovala hodně na producenty typu Itálie, Rakousko. Oni obecně třeba Itálie, ona má velkou historii v rámci i biopěstování a tohle nejsou země, který by to drasticky stříkali. Jo. Španělsko, Portugalsko, tam mám trochu problém, ale zase se třeba dá sehnat z hydroponie nebo z těchto systémů, tak to nebývá drasticky ošetřený chemií. Ale zase víme, jak je to potom ten způsob pěstování, že se to v řečnou trhá ještě před dozráním, dlouhá cesta, nevíme, čím se to stříká, třeba pro to skladování. Ale... Itálie, pokud jde Rakousko, Německo, tam si myslím, že jsou ty limity jako přísný, i pokud jde o nebioprodukci. Ta jejich agrární politika tomu celkem nahrává, protože oni prostě nemají rádi jako nadužívání pesticidů. Tam i v rámci té Green Deal, tak, nebo toho zelenějšího uvažování politického, tak je fakt snaha ty pesticidy co nejvíc eliminovat v rámci pěstování. A oni na to už ten systém zemědělský celkem mají připravený, protože tam, se, tam nejsou tyhle ty velké pole jako u nás a tím, že nebyly zatížený socialismem a tím obrovským snahou o ty obrovské výnosy, tak bych řekla, že je to tam malinko pokročilejší. Ale Abych vám řekla, jako, podívejte se, Dirty Dozen Evropa, to jsem sama nenašla. Při trošek googlení najdete spíše se ale orientovat třeba na takové stránky jako potraviny na pranýři, kde se běžně, kde se běžně upozorňuje, který typy potravin a z kterých zemí tak bývají kontaminovány. Běžně to bývá třeba Polsko, papriky, jablka, zelí, to jsem tam často našla, našla že měly překročené limity. Takže podle toho se docela dobře dá orientovat už jenom proto, že vidíte, že některé země se tam jako pořád opakují. A můj typ maximálně mířit na bioprodukci a kupovat pokud možno od těchto, těchto zemí, které prostě tu zelenou politiku mají vyspělou. A případně prostě od lokálních farmářů, který já znám a u kterých vím, že jim můžu dověřovat, že opravdu nenadužívají tu chemii. Ty jsi zmiňovala hydroponie. Ta docela kvetej u nás, v České mm. republice. Já jsem teď byla na farmě Zelený na Šumavě, kde kupujeme maso z volného chovu a ukazovali nám, že si tam začínají pěstovat i saláty. Nejdřív mm -hmm. nám tam ukázali, mm -hmm. že tam mají sumečky. Jsem si tak to je super, že tam mají ryby, ale oni mají vlastně kvůli té hydroponie, protože nepamatuju si přesně, jak to je, ale nějak si tvoří dusík. a Díky tomu se to hmm. tam může uh, pěstovat. Uh, dá se říct, že ta hydroponie je tedy. Uh... Obecně méně zatížená nějakými, určitě, určitě, hydroponie z mého hlediska, no, nebo z hlediska toxika podle mého názoru má velkou budoucnost. A nemyslím si, že by byla tak výrazně zatížená chemií, protože tam logicky není riziko škůdců a používají se tam nějaký vodní rostoky, především ty živní roztoky. Jo. takže tam se můžeme bavit o tom, že tam jsou nějaké třeba syntetický živiny, které se podávají, ale pokud je třeba o postřiky nebo chemizaci postřiky pesticidy, herbicidy, to Myslím, že se tam vůbec nepoužívá. Uh -huh. uh, Pavle, my se od jídla posuneme k rekonstrukci uh, domů bytu. To bylo uh -huh. něco, co si vlastně i na svém Instagramu teď několik posledních uh, měsíců řešila. No, skoro měsíců, no. Uh -huh. Bohužel. Uh -huh. Jaké to pro tebe bylo rekonstruovat byt v rámci non-toxic pravidel? Asi ne úplně jednoduché. Mm -hmm. No, úplně ve zkratce, můj závěr z toho je takový, že non-toxic bydlení, aby to bylo stoprocentní, tak je opravdu naprostá utopie. <laughs> Pokud se někdo chystá do rekonstrukce, ono v podstatě i třeba do koupy novostavby, dejme tomu, tak tam jsou taky rizika, ale u té rekonstrukce je to docela výrazný, protože my jednak narážíme na to, že zasahujeme do starší nemovitosti, takže se potkáváme s těma starýma materiálama, který dost často právě bývají velkou zátě nebo rizikovou zátěží z hlediska chemických látek, které už se třeba dneska nepoužívají, ale dřív se používaly běžně. A teď se nebavíme jenom o tom nechválně proslulém azbestu, azbestové desky a různý nátěry, ale v podstatě i podlahové krytiny malby problém je u těch starých bytů. Já jsem třeba měla u Makartový jádro ještě starý, protože já sice mám byt, který je v cihlovém domě, ale to je skoro 60 let starý byt. Takže tam bylo ještě starý jádro. Běžně u starých bytů a domů, tak kromě Těch stavebních prací a úprav, tak pak řešíme vlastně nový nábytek, zařízení interiéru. A to zase může být zdroj další toxické zátěže. Takže moje rekonstrukce popravdě probíhala. Z dnešního pohledu jsem na ně nebyla dost připravená. Z hlediska toho, že informace jsem měla, ale. Ve finále to vždycky termínově je jinak, než se, člověk, než se než člověk doufá. Abyste sladili všechny řemeslníky, teď jim vysvětlili svůj projekt, protože v rámci běžného stavitelství nebo v těch běžných firm, co dělají tyhle rekonstrukce, tak málo kdo rozumí pojmu non-toxic. A v podstatě je to dost omezuje. Pak jim do toho začne sahat zase další zakázky a spěchalo se. jo. Takže jinými slovy, já jsem musela dělat v některých případech kompromisy. Problém to bývá hlavně u materiálů. Ale co šlo si pohlídat, to jsem si pohlídala, takže hlavně podlahy, malby, a interiér, tam jsem udělala výjimku prakticky jenom u kuchyně. Pro mě je jako problém udělat kuchyň v kombinaci třeba dřevo-kámen, protože máte tam máte tam nějaký výpary, máte tam třeba vyšší vlhkost a navíc je to jako ohromná finanční zátěž. Kdo nemá tu možnost, že má manžela truhláře a zdroj vlastního dřeva, tak tohle fakt bylo mimo moje možnosti. Takže klasická teda... Nechci teda říct sololit. Jo? Já jsem měla ty materiály vybrané od německé firmy, kde jistý certifikace byly, a můžeme když tak potom poradit, jak z toho trochu vyklouznout kompromisem. Ale v zásadě během rekonstrukce z mýho pohledu je velmi těžký, pokud nechcete jít do nějaký naprosto ekologický stavby typu sláma, hlína, takový ty fakty jako domky, který si postavíte úplně mimo systém na periferii. No má periferii ani ne, to opravdu musíte mít někde louku a tam si postavíte takovýhle udržitelný domeček z přírodních materiálů. Ale pokud žijete ve městě a rekonstruujete běžný byt, tak to skoro bez té chemie nebo respektive bez té škodlivé chemie nejde. No, takže narážili jsme na mnoho potíží během rekonstrukce, udělala jsem několik chyb, na který bych ráda upozornila hlavně pokud se do toho budete pouštět, dejte si opravdu čas na to, abyste si připravili třeba i nakoupili materiály předem domluvili se, zmapovali se situaci a domluvili se s těma řemesníkama že se bude pracovat třeba s jinýma materiálama a dejme tomu dám příklad nátěry Malby laky, protože jsem se setkala často s tím, že ženy si stěžují, že jim s tím nechce malíř malovat, protože to nezná. Takže má pocit, že to nebude krýt, že jsou vyděšení, že to je něco, s čím ještě nepracovali. Takže. Pokud si nerekonstruujete sami, tak je vhodný se opravdu dopředu domluvit, jak to bude probíhat a zjistit si, jaký jsou možnosti, jaký materiály vůbec se nabízí. Třeba v rámci těch podlahových krytin je to dost důležitý, protože to jsou velké plochy. Mm -hmm. Pavle, co pro tebe bylo nejtěžší sehnat v non-toxic kvalitě? Nebo co si prostě, kde si opravdu musela udělat ten kompromis, mm -hmm. že tohle přes to vlak nejde a není to prostě možný v tuhle chvíli nebo za těchto podmínek. laky nátěry jsou obecně problém a tam jsem udělala jednu teda výjimku a za kterou nejsem ráda a uh, u který bylo naprosto patrné, že jsem si nadýchala nějakou toxickou zátěž. A to byl nátěr natopení, protože to probíhalo trošku nad rámec původních plánů. Či já jsem chtěla rekonstruovat jenom část toho bytu a pak došlo k tomu, že jsem rekonstruovala i celý obývák. Takže tam jsem nechtěla měnit celý radiátor. Tam jsou starý litinový radiátory, který mají dobrou výhřevnost a tam v podstatě jediný problém byl tak s tím trošku už zašlým nátěrem, který k, nový, k tomu novému luku moc neladil. Takže tím, že oněla opravdu, já jsem nebyla schopná v tom časovém presu sehnat nějaký alespoň kompromisní nátěr, takže tam přišel nějaký klasický prostě ten omyvatelný akrylový lak a ten zdroj neuvěřitelného puchu, ale skutečně toxické zátěže. Tam opravdu si myslím, že se z toho vylučuje buď nějaký toluen, benzen nebo formaldehyd, ale v každém případě to bylo cítit ještě tak dobře 14 dní potom natí Rání. Každý, kdo by takovouhle rekonstrukci chtěl zahájit, tak si myslím, že je dobrý nápad zajistit si nějaký náhradní bydlení. A po dobu těch nejhorších prací, to znamená to bourání, tam jsou jako největší zátěže, bourání, pak schnutí těch nátěrů, a než se to tak jako všechno vyloučí a vyvětrá, tak být ideálně v ideálním případě úplně pryč. Každý, kdo nemá tu možnost a musí v tom fungovat, chodí do práce a pak se vrací do probíhající rekonstrukce, tak tomu bývá jako velmi zásadně vystaven. Takže já jsem musela udělat kompromis u toho topení, byť to bylo topení v obyváku, kde nespím, tak celý ten byt prakticky tím byl dost cítit. No a jinak jsem kompromisy až tolik dělat nemusela, protože já jsem zvolila v rámci podlahový krytiny dlažbu. A není to oblíbený materiál. Říkám to na rovinu, je to sice non-toxic materiál, je to kameněná. A z mýho pohledu je to fajn, že je to i ekonomický. Ono, když chcete nějaký opravdu vytuněný eko a ještě non-toxic materiál, tak se ty ceny pohybují třeba 2000 metr. Takže když máte velkou metráž toho obydlí, tak už je to náročný. Zatímco ta dlažba tam se dostanete prostě do stovky za metr a Dneska ty dekory dlažby tak jsou nádherný. U mě ta dlažba vypadá jako dřevo. Je to rychle položený. Nejsou tam žádný zásadní průsaky, pochopitelně jako rýpal a hnědopich by mohlo namítnout, že tam musíte pracovat s nějakým lepidlem a podobně, ale tam opravdu potom ta dlažba vůbec nesmrdí prakticky už krátce potom tom položení. To, i ten beton, který se používá, nebo ty stěrky, tak v zásadě nejsou zase tak toxický. A vy tam u toho přímo nejste. Jo, tam, když se tohle pokládá, tak vy se toho neúčastníte, pokud si to neděláte sami. Takže tam to bylo v pohodě. Malbu na stěny, tu jsem používala v non -toxic respektovanou, schválenou značky Upol, A zase narážíme na to, že pokud by někdo chtěl barevnou stěnu, tak ty barevné nátěry už Upol nedělá non-toxic. Tam už se prostě přimíchávají syntetické pigmenty a zase už narážíme na to, že ten syntetický pigment může obsahovat třeba nějaký konzervant nebo nějaké látky, které nepovažujeme za non-toxic. A teď Ale... mi, Pavle, řekni, hmm. jak moc problematické tohle je? Jo, pokud někdo opravdu... Má nějaké zdravotní problémy, tak o, si to musí, o, hádám, velmi hlídat. Ale mm -hmm. pokud je člověk víceméně zdravý a nemá žádné problémy nebo o tom neví, natřesy normální barvou, tak jak problematické to je? A případně, pokud nemá na výběr, tak co mm -hmm. potom dělat? No, už my to nevíme. Uh, my to nedokážeme kvantifikovat a v podstatě se vyskytneme v takovém třeba mírným toxickém koktejlu a nikdo není schopný určit. Samozřejmě, my můžeme si pořídit nějaký hodně sofistikovaný měřič interiérové kvality ovzduší, pokud jde o chemický nebo těkavý látky. Aby to byl měřič, který nám to řekne přesně, tak, musí být, tak to už musí být profi přístroj kalibrovaný, tam už se ta cena pohybuje od 8 tisíc výš. Jo, takže takový ty srandy, že si koupíte v IKEA za tisíc korun měřič CO2, ten není jako nic proti ničemu, to je fajn vědět, jo, jestli máme vydýchaný vzduch a jestli už nejsme trošku přeotrávený CO2. My ho doma máme taky. Ale pokud je o ty volné organické těkavé látky, tyhle typy polutantů což jsou vlastně chemické látky které se vylučují mimochodem právě z těch nátěrů tak tam my to nevíme a mohli bychom to sice změřit, ale v podstatě nikdo vám neřekne, jak se to projeví na tom vašem zdraví. Protože. Záleží, v jaké situaci jste, pokud to bude nemocná osoba, těhotná, dítě, osoba, která je v nějakém reprodukčním věku ve smyslu, že se mu tvoří ten hormonální systém teprve, a nebo jsou to osoby, které jsou nemocní s autoimunitou, alergie, atopie, různé autoimunitní poruchy a potíže. Já bych se tomu opravdu doporučila vyhnout, protože my toho nacucáme mnoho, nejen v našich interiérech, ale i venku, a právě i s tou stravou, ve vodě, v ovzduší. A toto za mě je věc, která se vyřešit dá. A není to takový ústupek z komfortu. Já nepovažuji za ústupek z komfortu, že mám bílou stěnu a ne tmavě zelenou nebo růžovou. Pokud někomu na tomhle skutečně záleží, tak tak dobře, ale pak je to fakt jako na jeho riziko. Neříkám, že je to nejzásadnější problém. Opravdu mnohem horší úniky jsou z nového nábytku, který je ze špatných materiálů, nebo z těch rizikových materiálů, to znamená různý lepený dřevotřísky. Nebo fakt jako levný nábytky a koberce z Číny a tak podobně. Ale ten nátěr zase si vám, že to je velká plocha a pokud třeba ten nátěr je, nebo ta malba v ložnici, kde to dýcháme celou noc a ještě třeba dnes je to běžný, že se tolik nevětrá, protože vysoká cena energie a tak podobně, tak lidi přestali větrat. A zátěž v Interiérovým ovzduší, to už je i změřený z hlediska právě těch VOC, tak je několikanásobně vyšší než dokonce to, co je venku. Takže my opravdu můžeme mít otrávený interiér. Čili já osobně bych předtím varovala právě osoby nemocné, těhotné, tam, kde máme malé děti, tak tam striktně bych malovala non-toxic barvou. Fakt to doporučuju. Protože a... to je věc, která není obtížná a není mm -hmm. extra drahá. A Pavli, um, jak dlouho dá se nebo dá se to vůbec říct, jak dlouho po tom, co se doma vymaluje, tak mm -hmm. uh, vlastně se dá říct, že ta malba uh, vlastně pouští nějaké ty mm -hmm. toxické látky. Protože co když se třeba nastěhujeme do bytu, kde někdo maloval už před námi, jak dlouho jakoby se jo, to jasný. dá um, takhle tak to jsou měsíce až roky, tak tam už bych to nějak významně neřešila. Ačkoliv vím i o případu, kdy jedna naše členka měla právě tu kontaktní alergii nebo reakce, autoimunitní reakce na metylizotiazolin, na to je ten biocidní konzervant, kterým se často malby a barvy konzervují, nebo se tam přidává v nějakém množství a povolaném pochopitelně, ale on bohužel člověk s autoimunitou reaguje i na, na, to povolené množství, na ty naprosté stopy. E, tak tam jsem zaznamenala, ona říkala, že právě v tom pronajatém bytě e, neodhalila jinou příčinu, kdy toho spouštěče problému, než právě tu malbu. E, ale přiznám se, že nevím, jestli to bylo vymalované před rokem nebo před třema měsícema. Je dost možný, že to bylo vymalované těsně předtím, než se tam stěhovala, protože to se u těch pronajatých bytů dělá, že se obnovuje malba. Takže pochopitelně, když máte třeba nový dům, stavíte si nový dům, tak a nastěhujete se za 3, 4, 5 měsíců, tak je to ještě, si myslím, snesitelný. Nemusí ten výpár nebo ten odpár těch látek už být tak markantní, jako když vymalujete a hned tam spíte. Jasná zásada je okamžitě větra případně používat čističky. Já jsem rekonstruovala v zimě, takže už jenom to bylo problém, že jsem fakt viděla, jaký to má vliv, když musíte omezovat větráním, protože nemůžete mít prostě celý den otevřený okna, když je venku nula. Jo. A u té malby, když to půjde, tak nemusíte jako přemalovávat, protože v okamžiku, kdy přemalováváte, tak vy to namočíte a ten nátěr zase začne trochu pouštět. Čili pokud necítíte se v této ohrožené kategorii, tak bych s tím nátěrem nějak do něj nešťourala. Ono totiž nejhorší výpady jsou právě třeba při odstraňování té malby. A pokud se rozhodnete obnovovat starý nátěr a zjistíte, že to musíte seškrabat, tak tam jsou ty nejhorší kontaminace, protože dochází právě k tomu uvolnění do prostoru a vlastně i k inhalaci. Takže to bych asi nechala být, pokud jsme teda v kategorii lidí, kteří to třeba ještě nechtějí řešit nebo nejsou připraveni na nějakou větší finanční zátěž. A v okamžiku, kdy je to novostavba, tak Určitě každý měsíc, kdy tam nejsme, tak se počítá, aby to vyčpělo. Jo, tak hodně větrat, stěhovat se s nějakým odstupem do té novostavby. A můžete zkusit, jestli to je kategorie lidí, kteří mají šanci se na to připravit, na ten nový dům. Třeba jim to dělá nějaký, je to nějaký projekt developerský, jako kupují si novostavbu, tak se dá vlastně zjistit, jak s tím ta stavební firma pracuje, protože dneska už jsou i certifikáty na to interiérové prostředí. A ten úplně nejpřísnější je certifikát WELL, píše se to takhle, jak to anglicky je, jako 2TV a 2L. A ten totiž jako jediný nadnárodní nebo mezinárodně uznávaný certifikát zohledňuje i tu kvalitu vnitřního prostředí, to znamená právě i ty VOC výpary. A čili si dává velmi záležit i na těch použitých malbách, nátěrech, vybavení. No ale bohužel zatím to není u nás třeba včera tolik etablovaný. Některé budovy už jsou s tímto certifikátem, ale to jsou většinou komerční budovy typu banky a, a nebo některé jako bytové e, projekty, ale to jsou fakt jako hodně drahý byty. Jo. A tady v Praze vím asi o dvou, který tuhle certifikaci mají, kam by se člověk mohl nastěhovat. A bylo by to super, protože tam je to opravdu hodně přísný. Ale v zásadě, pokud jste vy pánem toho projektu, tak je dobrý se domluvit, s čím se bude malovat a když zvolíte něco kompromisního, tak je to pořád lepší než ta klasika a vždycky se pokud možno stěhovat s tím odstupem, aby co, co jde, tak aby se opravdu vyloučilo. Každý den se počítá a zejména právě u těch nátěrů, které jsou otěru vzdorný nebo voděodolný, tak ty bývají horší, protože v okamžiku, kdy ten nátěr není nějaký silikátový, ale je z důvodu právě té voděodolnosti, už jsou tam přidávány nějaké lepidla. Tak tam jsou právě ty nejhorší úniky VOC. Hmm. Tam se fakt načucháme. A co se týče dřeva, tak co hmm. různé právě uh, laky na dřeva? Jo. No tak to je taky kategorie, která je problematická v non-toxic a de facto neexistuje úplně čistě non-toxic řešení. A když existuje, tak zas nebývá úplně funkční. Jo, takže my se můžeme teď bavit jak podlahy, tak nábytek, že ideálně v podstatě surový dřevo, ale to skoro nikdo nechce. Špetně se to ošetřuje. A já si to umím představit fakt do nějaké hodně ekostavby, do nějaké chalupy ale k dobytu, kde potřebujete umývat to dřevo a notabene nechcete, aby bylo hned porýpaný, poškrábaný, tak většina spotřebitelů volí nějaké laky. Dobré je vždycky vybírat na ošetření dřeva laky nebo takové ty ochrané vosky, které se etablují na bázi oleju a vosků přírodních, pokud možno. Ale co já jsem se třeba koukal do těch technických listů, tak i u těchto ekoznaček tak je jistá, jistý malý procento těch VOC to je většinou kvůli tomu, když jsou to třeba ty tvrdý vosky, které používáme na parkety nebo na dřevo, tak tam vždycky nějaký ty VOC jsou, ale jsou jako v nějakém nízkém limitu. A když to budete dělat někým voskem, tak ale, který jako to nebude mít a je opravdu čistě přírodní, tak ale zase narážíte na to, že fakt je na tom všechno vidět každý rýpaneček, každá šmouha. Takže ta udržo, udržitelnost takových materiálů vyžaduje jako opravdu větší pozornost a je to náročnější. Takže spotřebitelé jsou z toho pak takový rozčarovaný, že sice mají teda přírodní podlahu, ale neustále to v podstatě musí obnovovat nějaký ten bosk nebo u, u laků, jako já nevím, u laků o čistě non-toxic variantě. Takže u laků ideální je volit takový, který mají tu nízkou ekologickou zátěž. Výrobci, který opravdu se snaží o to, aby ten produkt ten mat, nebo ta surovina byla ekologicky dobře rozložitelná, tak mývá pochopitelně i nižší limity těch VOC a těch složitých chemických látek. Takže sahat po těch ekořadách. Jo? my už jsme se říkali i nějaký typy, nebo u nás na skupině najdete, ale když to jde třeba u nábytku, tak tam já bych šla úplně do surového dřeva a prostě používala na to potom jenom oleje a přírodní vosky. A co se týče nějakých barev na dřevo, jsou také nějaké netoxické varianty? Úplně ne. Jakmile je tam barva, věď takhle. Vy můžete z toho trošku vybruslit tím, že použijete barvy, které jsou určené na dětské hračky. Jo, protože tam jsou ty limity poměrně přísně hlídané. Nejsou to takový ty klasické hezké lesklý barvy, ale v zásadě je to vždycky lepší varianta než cokoliv jiného, protože to je fakt z hlediska těch limitů velmi přísně kontrolovaný. Takže takovýhle typ barev, anebo pokud možno, tak opravdu se sledovat výrobce, který se ne, už na tu ekologii zaměřují. Biofa, osmolaky, crydecide, ale vždycky jsme tam v těch technických listech našli nějakou v uvozovkách škodlivou chemii. Jo, nikdy to není úplně čistý, ale jsou i výrobci, kteří opravdu se snaží o to, aby to bylo aby to byla menší zátěž. Mm -hmm. Pavle, kde jsi na tu rekonstrukci v rámci Non-Toxics hledala informace? Protože je mm -hmm. Já sama si dovedu představit, že možná to studium zabralo díl než ta samotná rekonstrukce. No je to náročný, protože těch, my tady vlastně nemáme vysloveně organizaci nebo spolek a přímo stránky, které se orientují jako na non a ještě ekologický materiály. Ale ono to často souvisí, takže sledovat takové stránky, které se zaměřují na ekostavby, tak je docela dobrá strategie, ale jejich hromada. Jo, zdravá stavba, různé stránky, které se zaměří na roubenky a podobně. Tak tam se to řeší, protože to si primárně vybírají spotřebitelé. Když si jako kupuju za drahý peníze nějaký nízkoenergetický roubený domeček nebo dřevostavbu, tak já tam přece nechci mít nadlavější nátěr z Baumaxu. Že? Takže oni Mývají informace o tom, který, o který právě takovýhle nátěry a materiály jsou udržitelnější a i s menší chemickou zátěží. Takže googlení fakt mnoho hodin, ale v zásadě tady vždycky platí méně je více, ten náš klasický princip. Takže tam, kde to jde, tak se vzdát barev nátěru laků a opravdu pracovat s tím surovým přírodním materiálem. A on teďka je i trend, který tomu nahrává, jo? protože klasický dřevo má samo o sobě krásnou kresbu, co kus to originál. A vůbec nevadí, že to třeba někde malinko praskne nebo že si to někde trochu odřípnete. To je charakter toho originálu a to dřevo s váma stárne a zraje, ale vydrží vám někdy i desetiletí. A spíše to tedy o tom přístupu, že nebudu mít všechno naleštěný a nebude to vypadat jako katalog a, a výloha v IKEA, ale ten kus nábytků bude mít nějaký svůj příběh. A v podstatě já sama jsem se naučila, že si třeba i našetřím peníze na ten masiv a počkám, ne, nepropadám těm um, impulzivním nákupům. Že vy máte rekonstruujete, máte novostavbu a teď honem honem to chcete ten interiér zaplnit jo? a nakoupit nábytek a tam dost často potom podlehneme tomu tlaku, že už to chceme mít zabydlený a fakt koupíme ty a to nejsou ani kompromisní materiály. Prostě tu klasiku sololit, lameno, dřevo, a navíc ještě pokud fakt šetříme, tak čím méně kvalitní tento materiál, tak právě tím víc zatížený lepidly a těmi opravdu toxickými a tam jsou obrovský výpary. Takže moje strategie byla taková. Udělat třeba ústupek z toho Komfortu, ve smyslu, že častá otázka vinyl versus dlažba. Dlažbu nikdo nemá rád, protože je studená tvrdá. Takže já jsem taky mohla jít tímhle, uh, touhle cestou a jít do toho vinylu. Ale pro nás vinyl je pořád umělej materiál. Testal PVC, tvrzené PVC. Samozřejmě, že se to dá malinko. Uh, obejít tím, že to bude nějaký klik systém, nebude to lepený. Jsou už výrobci, kteří právě mají ty skvělé certifikáty. Blue, Angel a Green Guard, tak tam jsou ty emise poměrně fakt, pokud jde o limity, sledovaný a jsou nízký. Ale pořád pro mě je to umělý materiál a s ním se začas něco bude muset udělat a že ho budeme likvidovat. Je to obrovská zátěž pro environment. Takže já jsem uvažovala i tímhle způsobem, že jednou ten materiál mě pravděpodobně nepřežije a až se to bude likvidovat, to je otázka právě plastu. Jsem nechtěla doma nic plastového pokud se tomu půjde teda vyhnout. Takže jsem nešla vlastně ani do, toho, do té možnosti vinylu A u toho nábytku uh, za mě jednoznačná volba opravdu masiv, keramika, kamenina, sklo, kov. A dá se to dneska, kdo třeba na to nemá, že namítne, že na to ekonomicky teda jako nedosáhne, tak já taky teda jako si nesedím na milionech. Ale sehnala jsem masiv asi s 50% slovou, protože byl v nějaké výprodejové akci. A to je jinak mimochodem výborný tip, sledovat ty nabídky i třeba velkých nábytkářských marketů, protože oni taky prodávají masiv. Jo? To nejsou markety zaměřený jenom na ty solitové desky nebo dřevo, a laminá ale seženete tam masiv a dobrý je sledovat, až oni dělají ty výprodejové akce z důvodu toho, že to třeba doprodávají. Já jsem vlastně sehnala poslední už kusy, který měl ještě navíc vystavený na prodejně, takže oni už byli krásně vyčpili, pokud by tam ten nátěr měli, Může jako že Jde. Prosím, víc si můžeš říct kde. Jo, sehnala jsem to v Mebelixu, takže takový mm. úplně klasický nábytkářský sektor, ani to nebyl žádný uh, extra uh, elite shop zaměřený na masiv. Jo. To byl fakt jako nákup, kde já jsem to ani takhle neplánovala, protože jsem ten obyvák původně nechtěla rekonstruovat. Ale když jsem tam ten masiv viděla, tak jsem řekla, já to teď musím koupit, protože takováhle nabídka třeba mě nepotká zase za dva, za tři roky. Navíc ten masiv byl krásný, byl z mango dřeva a ten, to mangovníkový dřevo má samo o sobě moc krásnou kresbu. Nepotřebuje to žádný lák. A byly to právě poslední kusy, takže oni byli fakt o 50 nebo 45 zlevněný. To už si může dovolit Téměř každý. Takže pokud to jde, anebo pokud máte tu možnost, že třeba víte, že budete rekonstruovat a můžete to někde skladovat, tak si to nakoupit dopředu ten nábytek a využít takové akce. Mm -hmm. um, já jsem takhle často nakupovala i v XXX Luc, jo, jo. Uh, právě, že tam mají zrovna i tyhle stolky, mm -hmm. uh, myslím, že i ta truhla, tak uh, jsou právě je to tam nějaká značka, uh, kde mají uh, z masivu věci a docela mm -hmm. jako i za dobré ceny. Takže. Tam uh, občas něco nakoupíme. Uh, Pavli, co se týče vany, uh, mm -hmm. ve které se potom koupeme, ale hlavně se v ní koupou i děti, miminka, uh, jak moc je ta konvenční problematická a případně co si volila ty, pokud máš mm -hmm. vanu? Já jsem volila klasickou keramiku, to je za mě bezpečná záležitost. Tam jediný, co se může přihodit, když vám do ní něco těžkého spadne, že se to poškodí, že to praskne, protože keramika pochopitelně je křehčí a je těžká. Takže v podstatě lidi uživatelsky raději volí akrylátové laminin, vany nebo sklolaminátové. A to jsou nejhorší materiály, tam opravdu ty úniky mohou být. A já předtím varuju hlavně z hlediska toho, že vy nemusíte si všimnout nějakých mikrooděrek a mikrotrhlin. A tam potom právě nastávají ty úniky. A teď si vemte, že v tom je třeba horká voda. Vy se v tom louhujete. A za mě to je no-go zóna. Jako akrylátová vana a sklolaminátné. Jiný možnosti, když by někdo chtěl fakt nějakou designovku a keramika mu nevyhovuje, tak existuje ještě i vlastně zase skleněná vana pořídit, existují litinové vany, ale tam je zase otázka, že jsou někdy opatřeny nátěrem a jak jsem říká, největší problém jsou právě nátěry, takže u toho opatrně kameninové vany také bývají uh, takové designovky, ale u té kameniny nebo kamene jako takových, protože to je mnoho různých vlastně horninových materiálů, tak tam pozor, tam může do jisté míry jako hrozit zase únik těžkých kovů, jo, nebo kontaminace těmi těžkými kovy. Je to horní na pořád zpracovaná. Ale v podstatě to taky může být, když to bude od dobrého výrobce a kvalitní materiál, tak to může být solidní kompromis. Ale za mě opravdu ta keramika je asi nejbezpečnější a s tou vanou manipulujete prakticky jenom jednou. Jo? Tak já, když tu vanu nikam neposunu, tak je mi jedno, že je těžká. A jediný, co si hlídám, abych to nerozbila nějakým těžkým předmětem, no, ale jinak to je i cenově asi nejpřijatelnější varianta. Když se bavíme o cenách, tak počítala si Okolik dráž, případně levněji, což neočekávám, vyšla uh, non-toxic rekonstrukce? No, vždycky se na něčem dá ušetřit a něco je zase dražší, zprávě ten uh, nábytek. Tam bych řekla, že je mnohem vyšší zátěž, než když jdete fakt si koupit úplně něco obyčejného doisku. Uh, No, ale zase dá se tomu vyhnout tak, nebo dá se tady snížit ten náklad u těch položek, jako jsou nábytek, tím, že se můžete orientovat třeba i nákup, na nákup z druhé ruky. Vy můžete sehnat masiv dřevo, nebo masiv komodu, masiv šatní skříň za úplně zlomkovou cenu. A když to bude solventní prodejce, který třeba jenom taky v shodou okolností rekonstruuje a chce prostě jiný interiér, tak můžete mít štěstí. Takže i toto se dá sledovat pro toho, kdo fakt řeší peníze. Nábytek jednoznačně za mě nejvyšší položky, a protože jsem ušetřila právě na té podlahové kretině, protože ta dlažba fakt není drahá. No a jinak si myslím, že je to srovnatelný, protože možná ten nátěr, že je trošku dražší, jo, takže tam je to potom o metráži, tam se to fakt prodraží. Jo. Pokud malujete Jupolem nebo Primalexem, tak to, to jde hodně, jako ta cena je hodně rozdílná. Ale zase já jsem, víte, já to takhle neměřím. Když na to peníze nemám, tak to prostě nedělám a počkám. Ale pokud už se rozhodnu rekonstruovat, tak a budu v tom fungovat, tak pro mě je to zdraví natolik důležitý, že tady prostě nebudu dělat kompromisy. Mm -hmm. um... Když postoupíme dál, od, nebo vlastně ještě zůstaneme o rekonstrukce, protože mm. jsem tady měla dotaz, když se někdo rozhodne postupně vlastně svůj byt nebo dům měnit na non-toxic, mm. tak jaká by podle tebe měla být ideálně ta posloupnost, ta strategie, ta, ta strategie té změny? Čím začít a co naopak může počkat. Jo, no Tak když je to novostavba, tak uh, tam se to tak nějak všechno dělá současně. A pokud se přistěhuju teda už do stávajícího bydlení, jak už do pronájmu a chci, chci to trošku vytunit, a nebo koupím byt, uh, asi bych začala přemýšlet podlahy a stěny. To je základ, protože od toho se potom odvíjí vlastně i nábytek. Jo? Není podle mě dobrá strategie si nejprve pořídit nábytek a pak najednou zjistíte, že vám to do toho interiéru neladí a že chcete změnit podlahu. Rozhodně varuju před tím, před impulzivním nákupem koberce. Koberce jako podlahová krytina nejsou úplně dobrá strategie. Ale zase můžete narazit na to, že tam přijdete do pronájmu a je tam starý koberec, tak ten bych nekompromisně vyhodila. A teď řešíte, co je pod ním. Pokud je tam starý PVC, tak jste taky v pasti. Tam možná opravdu by se vyplatilo všechno ostatní posunout a začít tou podlahovou krytinou. Takže buď nějaký ekovinyl a nebo já tady jako zmíním jednu takovou nepříjemnost, která se mě přihodila při právě sondování těch materiálů, která jsem původně do obyváku plánovala marmoleum. Takže ono se to taky může zdát jako přírodní fajn materiál, kterým vlastně můžete i tu starou podlahovou krytinu zakrýt a tím snížíte do jisté míry tu toxickou zátěž, která by tam ještě z nějakého starého PVC mohla být, ale současně si to uděláte hezky, tu podlahu. No ale u toho marmola, nevím, jestli to každý ví, je to přírodní materiál, je z pryskyři, jsou to Vlastně takový jako lisovaný pryskyřice nebo tmelený. Ale za on to není až tak 100% toxic materiál ve smyslu těch barev, protože vždycky se tam přidávají nějaké pigmenty, aby to nebylo úplně jenom taková šedohnusný šedo nic. A to už jsou syntetický pigmenty. Jo? Takže myslet si, že mám marmolou a rovná se to 100% příroda, to je taky trochu omyl. Ale budíš, jako ty syntetický pigmenty nemusí vykazovat nějakou těžkou chemickou zátěž. Nicméně, co mě třeba osobně překvapilo a proč já jsem od marmole nakonec ustoupila, tak je jeho poměrně dost nepříjemný zápach. A zkuste si to někde na vzorkovně, kde to marmolou mají. Tak už jen ten samotný malý vzoreček, tak to fakt vylučuje tak dost podivný puch. Já nevím, k čemu bych to přirovnala, jako když se vám prostě uprostřed obyváku vyzvrací pes. A teď to tam máte jako, ale ne týdny, ale měsíce. Na to jsem byla fakt tou firmou upozorněná, že ten výpar toho zápachu tak se děje velmi pomalu. Takže za mě třeba Marmoloum je skvělý do nějakých velkých firmních prostor, chodby, anebo případně do těch velkých domů, kde se hodně větrá. Ale dát si to jako do malého bytu... Notabene do obyváku nebo ložnice nemusí být dobrá strategie. Takže čím bych začala? Když se stěhujete, většinou stejně se ch chceme první vymalovat, takže vyřešit teda tu malbu, uh, podlahovou kretinu popřemýšlet, jestli chcete bourat a dávat něco novýho, anebo jestli vám stačí něco položit. Tam bych opravdu asi pak volila nějaký ten klik systém a ekovinil, protože v dlažbu jako nepoložíte bez bourání. No, anebo teda se do toho pustit, tak jak jsem to udělala já od podlahy, že opravdu tu vybouráte tu starou podla krytinu a jdete, jdete do nějaké takovýhle alternativy. A pak teprve zařizovat nábytek. Pavli, další věc. Co se týče ne rekonstrukce, i když může i vlastně rekonstrukce, pokud se stěhujeme do starého domu nebo bytu. Ale něco, co mě se týká velmi osobně, a čeho takhle zpětně jako docela dost lituju. Jsou plísně v bytě. Hmm. A nám se stala taková věc. Já jenom, když na to pomyslím, tak je mi z toho zle. Když se narodil bení Loni hmm. v lednu, tak my jsme moc nevětrali, protože prostě jsme byli pořád skin to a chtěli jsme být prostě v teple. No a my jsme po vlastně, a myslím si, že to vzniklo právě, když tam bylo takhle jakoby teplo hodně a asi i vlhko. A my jsme loni někdy v létě, když jsme stěhovali naší postel tady z Prahy na Šumavu, tak když nám ji odsunuli od zdi, tak zjistili, že celá hmm, ta stěna hmm. je plesněvá. Hmm. Ale opravdu jako hrozná černá plíseň za čelem postele, hmm. kde my jsme vlastně neustále s tím beníkem leželi. Takže to byl pro mě opravdu jako velký šok a samozřejmě jsme hned začali vlastně ta společnost, která, od který máme tu postel, která nám ji vlastně stěhovala, tak nám zařizovala někoho na tu plíseň, takže nám tam přijel člověk, který ji odstranil, potom to je vlastně odstranil jako ozonem, že se tam jako nesmělo, nesmělo tam nic být. Několik dní jsme to tam vytrali Potom už jsme tam nějak pobývali, ale pořád se by, myslím, že jsme tam asi ještě takhle brzo být neměli. Měli jsme tam i mm -hmm. čističku to, to je ten čas, o kterém jsem mluvila. Mm. Zkuste to zařídit v okamžiku, kdy Nastane takováhle situace, ale právě i ta rekonstrukce, kde tak, jak jsem to, já jsem taky tam byla prakticky hned a byl to velký problém. Hmm. Takže vím, jaký si byla situace, že je to frustrující, když člověk jako potřebuje už tam být a vrátí se tam a je to prostě brzo. A pro ten organismus to může být nepříjemný. Potom následky takových sanací nebo právě toho brzkého návratu. Hmm. Můžeme se teda podívat na tu plíseň hmm. v bytě, v domě, jak moc problematické ty plísně hmm. jsou, protože já už jsem jako dřív o tom studovala, že lidé často trpí různými takovými jako nevysvětlitelnými jo, zdravotními je. problémy a hodně v Americe se to právě teď řeší a pak zjistí, že mají úplně jako tak. Jo, tak plísně, představte si to, že to je v podstatě houba, že jo? takže ty spory plísně, oni uh, jednak se vyskytují pak v ovzduší, takže to vdechneme. A samozřejmě ty sama bys mohla potom říct blíž, jaký teda ty potíže uh, to může způsobovat od bolestí hlavy, dýchacích potíží, exémy až po sníženou imunitu klidně. Je to nebezpečí a je to reální nebezpečí téměř pro každý, zejména v dnešní době, kdy se opravdu málo větrá. Ale tady bych teda kromě větrání chtěla apelovat na to, že naučit se vlastně správně větrat, protože já sama jsem zjistila, že se ty informace poměrně dost liší. Jo? Některá firma takhle. Teď ještě navíc je problém, když se rekonstrukce nebo nějaký stavební úpravy dost často k těm plísním dochází právě tím, že se ta stavební úprava neprovede dobře. Uh, takže netěsnost jednak, ale současně i ta velká těsnost. Jo. Když se udělá ta stavba příliš utěsněná, to jsou takové ty běžné zateplování, které nejsou úplně třeba chytře udělané, je to odfláknutý a nedělá to kvalitní firma, tak se to zateplení provede tak, že vám ten byt vůbec pak nedýchá, nebo ta stavba, a kondenzuje se tam vlhkost. To samý problém, když lidi málo větrají. Uh, tam je ale zase otázka, jak správně větrat, aby se vyrovnávali ty teploty z diva a toho vnitřního vzduší a venkovního tak, aby fakt nedocházelo ke vzniku plísní. Já jsem se dočetla, že ideální je, pokud máte třeba plastová okna, který hodně těsní a máte je seřízený, já jsem to teď taky absolvovala, jo, v rámci rekonstrukce jsem nechala tu firmu seřídit okna, aby to dobře dolíhalo. A každý firmy se vždycky ptám, jaký je její názor na větrání a hledala jsem to teda právě i na webu Zdravá stavba, což je docela dobrý tip, protože oni se právě zabývají i tou třeba právní stránkou, když si koupíte stavbu a zjistíte, že je tam pak z těch technických závad nebo kvůli nějakým špatně provedeným pracem, tak je třeba neobyvitelná v budoucnu ta budova nebo právě napadená plísněma a podobně. Jo? Takže jak to potom zpětně řešit, když si koupíte za 5 milionů dům a vyskytnou se vám tam plísně. U domů obecně je dobrý typ zjistit si, jak funguje a jak se případně dá provést rekuperace. Takzvaná. To je takový filtrační systém, který kontroluje výměnu vzduchu v domě a teplotu a v podstatě je to velmi dobrá prevence plísním. Takže pokud už stavíte nebo kupujete dům, tak rozhodně se zkusit spojit s firmou, která se specializuje právě na rekuperace a opravdu bych to doporučila, protože u těch domů to bývá teď velmi častý problém. Za nás se taky hodně obrací lidi právě s plísněma ubytu. Tam s tou rekuperací je to obtížnější. Takže zase nechat klidně zhodnotit firmu, která se na tohle specializuje. Kde je u vás problém? Jestli je to problém zdiva, jestli je to problém oken, jestli je to problém vašeho špatného větrání, Dost často u těch starých bytů tak mají lidi třeba blbě používají nebo mají špatnou digestoř, takže i ten výpar v kuchyni potom uh, může zatěžovat to zdivo. Ale v zásadě ideální je údajně teda větrat uh, dva až třikrát denně, já bych dodala spíše třikrát, ale větrat tím komínovým efektem. To znamená, že ani mikroventilace, ani věčně otevřená ventilačka, to asi můžete třeba řešit v létě, ale pokud se bavíme o tom období jaru až, uh, až uh, podzim, teda takhle podzim a jaro, tak tam je optimální dělat třikrát denně otevření, ideálně teda v protilehlým Módu, pokud to ta konfigurace bytu umožňuje. Takže proti sobě otevřít okna a nechat pět až 10 minut úplně ten vzduch kompletně vyměnit. A pak ho mít už zase zavřený, ten byt utěsněný. Jo. Já bych tohle dělala i z toho důvodu, jak jsem zmínila, že ty interiérový, vlastně nebo to, ta toxicita interiéru, tak je několikanásobně vyšší většinou, když se to změří, než ty emise venkovní. Takže už jenom z toho, že vlastně my nemáme moc jiný způsob, kromě teda čističky, jak to snižovat, ty Tak důsledně, výrazně takovýmhle jako prudkým způsobem větrat. To může pro ty plísně taky pomoct. No a potom teda je nutný opravdu to pravidelně kontrolovat, provést případně tu odbornou sanaci. Pokud jde o ty drobné plísně, by to ví ve smyslu, že se vám dělají rohy na oknech černý nebo někde jako malinko to, co nevypadá, že je nějaký zásadní, jako že musíte kvůli tomu strhávat celý, celý nátěr, tak tam může pomoct 30% peroxid vodíků ten desetiprocentní na to většinou bývá slabý. Můžete zkusit samozřejmě u těch oken třeba perkarbonát v horkém roztoku, aktivovaný, to by mohlo stačit, ale pokud už je to nějaká, jak to bylo u vás, taková zásadnější plíseň, tak tam opravdu už musí přijít na řadu ten aktivní kyslík nebo ozon a odborná firma. No a pokusit se řešit skutečně ty, ty stavební detaily a to si myslím, že běžnej like jako nezná nebo neví, kdyby mohly být ty zákoutí, takže opravdu zkusit se spojit s firmou, která se na to specializuje mm. a nechat si poradit. U nás teda byl problém ten, tohle starý dům, takže tady mm. i ty okna jsou stará, není to úplně tady jako dobře udělané. Nicméně, co nám řekl, řekla ta firma, tak bylo to, že jsme měli to čelo té postele příliš blízko mm -hmm, k té zdi, mm -hmm, jo. což je teda zvláštní, protože nám sem tu postel dávali oni. Mm -hmm, no, ale mm -hmm. to je jedno. Každopádně, co jsem chtěla říct, je to, že jsem si četla, že jedna věc je mít plíseň, ale druhá věc je do ní zasahovat. Mm -hmm. A že vlastně ve výsledku je daleko horší to udělat špatně než tu plíseň tam mít. A bylo to tam přirovnané k tomu, že když máš třeba, byl tam taky jakoby obrázek, když máš suché vlastně okvětní lístky růže, tak ty můžeš jednoduše sebrat. A když je rozmělníš, uh -huh. tak ty se ti rozfoukají všude a tak? už je nesebereš. Uh -huh. A takhle přesně by to je s tou plísní, protože když se to udělá špatně a máš to potom všude, všude v tom vlastně prostoru, tak uh -huh. je to asi ještě větší problém. Um, Pavli, Máš nějakou informaci, třeba když se takhle odborně odstraní plíseň? Za jak dlouho je bezpečné do toho domu bytu jít? Myslím si, že to nikdo nedokáže říct stoprocentně, protože to by někdo musel detekovat z uh, ty spory. Jo? A to se, to si nemyslím, že dokáže nějaká firma měřit, nebo že by se na to přímo zaměřovala, že by z ovzduší detekovala spory plísní. Uh, mohou se mýlit, jo? můžeme zkusit pogooglit, zda nějaký takový detektor je, protože bytový plísně, oni opravdu bývají běžně, aniž si toho právě takhle jsme vědomi. My nemusíme vůbec na tom zdivu nic vidět a ty plísně tam být mohou. Ale v zásadě si myslím, že to může být otázka klidně týdnu až měsíců, takže nevím, že by bylo řešení tak snadné nebo nějaký instantní. Prakticky asi bych v tomto případě pátrala po opravdu kvalitní firmě, která se specializuje, protože většinou je to tak, že když něco děláte mnoho let a čistě jednu oblast, tak se v, v tom býváte dobří. Jo, takže na tomhle bych našetřila, zjistila si, jaká je situace na trhu a zkusila bych se poradit, jak to právě bývá s tímhle problémem. Jo, zda je vůbec vhodný do toho zasahovat a když už, tak zda existuje případně i nějaká možnost, jak tu plíseň zničit, působením třeba germicidní lampy nebo právě toho ozónu. A tam samozřejmě u toho teda člověk nemůže být přítomen, to je jasný, ale dá se ještě pak jako takhle post ošetřit i ten prostor. Uhum. Uhum. A no co samozřejmě si... čističky. No to jsem se chtěla zeptat. Uh, jsou schopné, my tady máme třeba plazmovou čističku One Life, myslíš, že jsou uhum. nebo víš, jo, já nevím, jak jsou velké ty spory, jestli tyhle čističky jsou schopné ty spory uh, těch plísní zachytit? No tak u některých čističek to výrobce garantuje. Uh, samozřejmě ne vždy garantuje stoprocentní záchyt, ale dost času tam bývá fakt jako třeba 99%. Uh, takže orientovat se zase na dobré výrobce čističek a chtít po nich certifikace, které to jsou schopný doložit. Takový, takový množství jako eliminace. Jo? Že, ono je jedna věc je, že to někdy najdete na webu, že to někdo tvrdí. Já jsem se takhle vlastně tehdy snažila dopátrat toho certifikátu EKRF, jak jsme se o něm bavili v minulém podcastu. Zdají některé čističky mají, protože ten jediný vlastně zaručuje, že se pak nevylučuje zpětně do prostoru ozón. Třeba u těch jonických čističek a, nebo u těch UV čističek. A, no a většina výrobců mě řekla, že ten certifikát nemají nebo že o tom vůbec ani neví. Jo, takže opravdu ten výrobce nebo ten prodejce, který, který má čističku s ekrafem, tak on to velmi rád jako přizná na tom webu a velmi rád vám ten uh, certifikát doloží. No, u těch plísní uh, tam bohužel nevím o žádném konkrétním certifikátu, který by se zaměřoval jenom na plísně, ale v zásadě, pokud fakt už je to renomovaný výrobce, který doloží třeba už takhle těžký, nebo takhle náročný certifikát, jako je ten ECARF, tak si myslím, že tam už jako je spolech i na ty, uh, na ty plísně a na tu jejich eliminaci, pokud to, to tvrdí výrobce. Mm -hmm. um... Vlastně týče se to taky rekonstrukce voda, mm -hmm. uh, nicméně spousta lidí řeší uh, vodu i v domech, kde žijí delší dobu. Uh, ty si teď v rámci rekonstrukce mm -hmm. pořizovala i nové filtry. Před uh, Přednedávném jsme řešili i uh, takovou aféru s filtry vodními berky, kdy jo. Uh, vlastně na skupině nějaká paní tam dávala fotky, že jí z toho vytekla úplně hnědá voda, nebo nevytekla z toho hnědá voda, ale že k ní přišel někdo mm -hmm. uh, jí udělal. Celé nějaké testy, bylo to celé takové pochybné a vlastně se tam řešilo, jak je možné, že ta voda měla horší kvalitu předtím, teda potom než předtím. Ty si teď natáčejí podcast mm. o vlastně filtraci vody. My už jsme se i o tom bavili, jak se. To tvoje bádání vlastně posunulo teď v rámci hmm. filtrace vody. Můžeš nám říct, jak jsi postupovala u sebe doma a i případně nějaké perličky, které si se dozvěděla v rámci toho vašeho podcastu. No, téma voda. Jednak ono je to zase další krok, který při každé rekonstrukci nebo i u té novostavby by měl člověk řešit. A v podstatě bych ho mohla zařadit i mezi ty nejzásadnější. To znamená za mě teda ty velké plochy. Jo? Podlahy, malby interiérový nábytek, to je jasný. Ale filtr, jako jakmile budete mít všechno non toxic a stejně nebudete mít dobrý filtr, tak stále ještě máte dost zásadní problém. My jsme teď natáčeli tedy s doktorem Polmanem podcast o vodě, první díl a budeme mít ještě druhý díl. Já fakt doporučuji, koho tohoto téma zajímá, aby si poslechl oba díly. Protože my se tam bavíme jednak o těch rizicích, které prokazatelně jsou v běžný kohoutkový vodě, ale i právě v té vodě, když máte dům a máte vlastní studnu, tak tam jsou dost často někdy i větší. A mezi ty zásadní rizika patří látky, který běžná čistička vůbec není schopná eliminovat. To jsou hormonální disruptory povětšinou, ale... On to totiž nikdo ani nebude chtít měřit, protože už jenom měření a případně i to čištění je tak strašlivě drahý, že byly tady snahy se i o nějakou jako komplexní um, monitoring a komplexní čištění hormonálních disruptorů. To bylo myslem v Anglii a tam to pak vyšplhalo do několika miliard, takže se od toho upustilo. V podstatě se upustilo od toho, že by se těm provozovatelům vodáren zadalo, že musí monitorovat hormonální disruptory a případně se je snažit čistit, protože to ty vodárny by nebyly schopný ufinancovat. Nebo by se teda rozhodně bránily. Takže toto jsou látky, se kterými se ve vodě běžně setkáváme. A já jsem celý ty roky, když jsem čekala na tu rekonstrukci, tak jsem vlastně filtrovala jenom filtrační konvicí, ale teď se teda nebavíme o těch klasických Brita, které opravdu jako za mě nemají moc velký význam. Oni většinou tu vodu ošetřují jenom nějak senzoricky, ale nemají naprosto žádnou schopnost odfiltrovat právě tyhle složitý mikročástice notabene hormonální disruptory. To vlastně byla otázka i pod naším minulým podcastem, proč ano. podle tebe konvice Brita nejsou vhodné. Jo. Ptali se lidé, jestli je to kvůli tomu, že jsou z plastu, nebo... nebo no to vlastně, taky, ale proč? to je docela zásadní. U toho plastu bych jenom chtěla zmínit, my tady máme toho plastu na hromadu a věci, kde je, pod, kde je možný se jim vyhnout, tak to udělejte. Nádobí plastové konvice, cokoliv, kde uchováváte potraviny, včetně vody, tak já vůbec plast nejsem ochotná používat, protože neexistuje nic jako bezpečný plast, to je potřeba zdůraznit. Časté otázky na non míří na to, že je tento plast bezpečný a non když výrobce uvádí, že je bez bisfenolu. Takže to jsou takové různé ty termoplasty, potravinářské plasty, plasty s různýma typama certifikací. Ale Pořád je to plast a vždycky při používání, při otěru, při pravidelném vyplachování toho plastu, tak tam bude docházet k nějakému drobnému mechanickému poškození, který vy vůbec nemusíte okem vidět a neuvidíte, protože nemáte doma mikroskop, abyste se na tu plochu podívali. Ale už jenom samotným vyplachováním, tak dochází postupně k vyplachování. A na to jsou opravdu experimenty. že právě i výrobce, který používal označení, že BPA Free, to je jako hodně moderní a trend a tvrdil, že tam žádný bisfenol není, tak když se pak, pro, když se pak v rámci experimentu provádělo opakování vyplachování, tak se stejně naměřil. Takže i u té konvice, kterou ona nám tam stojí, my vlastně pořád tam stojí ta voda a pořád to vyplachujeme, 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 tak si současně vyplachujeme z té konvice, z toho těla, z toho materiálu i ten bisphenol. Mimo jiné, jo, pak se ještě můžeme bavit přímo o těch mikročástic samotného plastu, mikroplasty, což jsou taky hormonální disruptory a to jsou jako výrazně škodlivé látky pro nás i pro životní prostředí, je to problém. Takže plastová konvice určitě ne. Malinko kompromisnější, tak jsou ty konvice oáze, jak jsme se o tom bavili, že mají teda skleněné tělo a takový nějaký malinko lepší uhlíkový filtr. Ale když už teda se chci tomu tématu věnovat a udělat nějaký krok víc dopředu, tak jednoznačně podtřezový filtr, pokud jde o byt, anebo pokud jde o dům, tak se tam dává filtr na patu domu. A musí to být dobrý filtr. Renomovaná firma, která vám s tím i poradí, jo? co vlastně, který ten filtr pro ty vaše potřeby bude ideální. Zase nemusíme to dlouze rozebírat, protože jsme se tomu věnovali v tom podcastu o vodě. A v rámci trhu existuje celá řada filtrů, my to potom ještě i v tom podcastu probereme a většinou je to na bázi nějakého aktivního uhlíku, případně na bázi třeba stříbra nebo zeolitů. A tam ale já jsem opatrná u těch zeolitů a stříbra, protože pokud by se to náhodou, nedej bože, vyplavovalo i do té vody nějaký drobný částice, třeba vlivem právě opotřebení těch filtrů, tak to už je pro naše tělo taky do jisté míry riziko. U toho aktivního uhlí, když si, já jsem se teda vybrala filtr právě od té firmy H2O Nanotech, který využívá vlastně nanočástice aktivního uhlí a má tam několik kroků záchytu, aby se nic nemohlo vracet do té vody, žádná z těch nanočástic. A je to v podstatě v současné době, to je natolik inovativní technologie, která nepropustí prakticky nic, takže ono se to rovná reversní osmóze. Vy si vyrobíte opravdu dokonale čistou vodu díky takhle jako nano vlastně membráně, protože ona nepropustí nic, ale současně je tam systém, který vám vrací minerály, přirozený minerály, které v té vodě jsou, do toho oběhu. Takže za mě, jako já jsem vyhodnotila, že pro mě je to momentálně technologicky nejlepší řešení a současně vlastně i to mm, ekonomicky nebylo zdaleka tak hrozný, jako jak jsem čekala. Původně. A jaké části se teda bavíme? No ten můj filtr, já jsem teda zvolila tu ultrafiltrační jednotku, která vlastně dělá takovýhle typ té reverzní osmózy s tím, že ponechává minerály, tak mě to přišlo na celých 14 tisíc, což si nemyslím, že je mh, za čistou a zdravou vodu jako velká částka. Pochopitelně pak musíte počítat s tím, že za nějakou dobu se vymění ta filtrační vložka, ale to už je v řádech třeba 15 set korun a podle toho průtoku to mě měníte, já nevím, dejme tomu jednou za 8 až 12 měsíců, většinou to vydrží až ten rok a je tam indikátor, senzor, který vám dá najevo, že bude potřeba tu vložku měnit a současně ještě si můžete vypomoc, je tam takzvaná se na zpětný proplach a ta zvyšuje životnost té membrány. Takže i tím vlastně zvýšíte nebo odložíte ten čas, kdy můžete tu vložku měnit. Za mě opravdu. Pro zatím spokojenost i z hlediska té senzoriky, protože dost často jsem se setkala s tím, že uh, uživatelé filtrů na vodu tak si stěžují, že ta voda třeba dobře nechutná. To je případ i té reversní osmózy. Jo? To není úplně senzoricky dokonalá voda. No a jinak reversní osmóza, taky na to máme dotazy a zase jsme to zmínili v tom podcastu. Uh, je to vlastně dekontaminovaná voda, takže vy se zbavíte i těch složitých mikročástic a zbytků léků a zbytků pesticidů ale současně vyrábíte prakticky sterilovanou vodu. Jo. Takže ono to není úplně ideální pro naše zdraví. Je to takový kompromis, když nic vlastně jiného nebylo, ale jakmile už ty inovativní technologie můžeme použít v náš prospěch, když už jsme si ten, tu vodu tolik znečistili naší činností, tak já to doporučuji. Mm -hmm. Častým dotazem bylo, jak přistupovat ke kojenecké vodě, protože to se prodává jako balena. Vlastně jsem našla jenom jednu ve skle tady u nás v naší nabídce. Nicméně myslíš, že stačí filtrovaná voda v takovém případě, pokud máme opravdu nějaké kvalitní filtry, jako ten, který jsi zmiňoval? U takto kvalitního filtru bych se to ne, neváhala používat i pro kojence. A jinak ta kojenecká voda, já jsem se na to taky právě ptala, doktora Polmana, to není vůbec žádná výhra, protože v podstatě vždycky máte tu kojeneckou vodu v plastu. Takže za mě možná někdy lepší i dobrá jako kohoutková voda, než ta hrůza, co můžete používat, když ten plast stojí někde dlouho na regálech, je ten obal neustále zatěžkávaný nějakou změnou teploty, světla, působením světla, tak stoprocentně se z toho plastu do té vody, byť kojenecké, která sama o sobě mohla být v tom původním stavu čistá, takhle po nějaké době určitě už čistá nebude ve smyslu těch kontaminací. A já bych to Vůbec nepoužívala. Otázka je, jestli je nějaká možnost třeba na cestách. Jo? Pokud si nevozíte svoji vodu, tak tam třeba jednorázově asi jako jinam, jinou cestu nevidím, ale opravdu se snažte ten svůj život manažovat tak, aby se to nedělo. A Balená voda za mě v žádném případě uh, nemůže být jako z podstaty věci, z podstaty toho obalu zdravá. Mm -hmm. um, co se týče, když dostaneme teda ještě u dětí, miminek, co se týče lahviček, ze kterých uh, mm -hmm. děti pijí, uh, nebo i jejich sterilizace, či sterilizace uh, dudlíků, protože tam zase dochází k uh, zahřívání, mm -hmm. tak uh, jak moc je to problematické a jaké jsou netoxické varianty? Mm -hmm. Tak jako kojenecká plastová lahvička, tomu bych se radila určitě vyhnout obloukem. To by byla asi první věc, kterou by měla maminka změnit, pokud používá takovou lahvičku. Když už teda pořídíme nějakou alternativní lahvičku, která není z plastu, tak stejně tam narážíme teda na Dudlík a co s ním? Tak většinou to bývá nějaký uh, lékařský silikon, tuším, ani, nebo z jakým materiálu to je možná. že jsem si... Dudlík ani lahvičku nakupovat takže Právě taky netuším. ne, ale domnívám se, že by to teda měl být nějaký silikon schválený uh, pro potravinářské použití. Uh, což ale taky není přírodní materiál. Jako Nevím, možná, možná existují nějaký dudlíky jako z přírodního kaučuku. Pří... To mě napadlo. A, mys a myslím, že dudlíky z přírodního kaučuku jsou, uh, protože jsou i různá kousátka mm -hmm. z přírodního jo. kaučuku. Tak to by byla dobrá varianta s tím, že občas mají lidi uh, problém s tím, že mají pocit, že by z toho mohly být alergie, protože to zaměňují s latexem. Jo. On to v podstatě je takový přírodní latex, ale uh, dokud nemám prokázanou alergii na přírodní kaučuk, tak jako, je to furt pro mě lepší řešení než klasický... Jako silikon, protože ten silikon právě tím zahříváním nebo tím ošetřováním, tak se může podposle stát problematickým. No a jinak, jak to ošetřovat netoxicky, tak běžně u nás maminky používají právě perkarbonát a ponoření a nechání, nebo nechávají působit ten dudlík v roztoku perkarbonátu. Ale pokud tedy máme ty silikony, tak tady bych radila nepoužívat úplně vroucí vodu, tak jak je to třeba právě běžný na ty plísně, ale udržet to třeba na těch 60 stupních, jo, Což sice je to v zásadě už teplá nebo horká voda, ale není to voda. Protože ten silikon bývá problematičtější při uh, skutečně voda 90 stupňů a víc. Tak tam už se můžeme bavit o tom, že z toho může něco unikat a i senzoricky to je potom problém. Uh, to mě často říkají uživatelky, že prostě cítí ten silikon nebo tu umělinu z toho silikonu, že to má nějaký pach nebo i pachuť, ale. Pokud jde o použití perkarbonátu, tak to je bezpečná metoda na dezinfekci a umývání. A co nejméně drhnout, prostě opravdu namočit, nechat to tam působit, pak to dobře opláchnout. Když se podíváme na zubní kartáčky, mm -hmm. mezizubní kartáčky, tak často jsou vlastně ty. Kartáčky označovány, že jsou jako eko, protože jsou z nějakého bambusu a to, ale potom, když se podíváš na ty štětinky, tak ty mm -hmm. jsou vždycky z nějakého, nebo většinou z nějakého plastu. Uh, jak moc je to problematické, vzhledem k tomu, že tam jako dochází k mechanickému neustále jakoby, no. uh, odírání o zuby, nebo i mezizubní kartáčky. Jak moc je to problematické a jsou nějaké alternativy v mm -hmm. rámci non-toxic? No, kartáčky... Zase, to jsou takové jako drobné detaily a když někdo s Nontoxic začíná, tak většinou jde po těch drobných detailech, protože hnedka skočit do Nontoxic rekonstrukce, to je pro začátečníka dost velká drda a málo kdo se pustí úplně do takového dlouhého kroku, ale v zásadě vždycky většinou mění úklidový prostředky, třeba se orientuje i na to nádobí, běžně řešíme kosmetiku a právě kartáčky patří k takovým těm jednoduchým věcem, který, nebo zdánlivě jednoduchým, který by šlo alternovat. No a tohle zem nabývá kámen úrazu, pokud jde o kartáček, protože skvěle zalternujete kosmetiku, poměrně snadno alternujete nádobí, ale kartáček vysloveně non-toxic prakticky neexistuje až na jedinou výjimku. A tam se zase musíme teda bavit o té funkčnosti. A všichni žijeme v nějakém reálném světě. A já vůbec nechci podceňovat to, že uh jak vlastně, jakou máme motivaci a udržet non-toxic, když nám něco nefunguje. Jo? Takže za mě třeba u kartáčků je fakt lepší zvolit teda tu v uvozovkách toxičtější variantu. Pokud ale vím, že se tím dokonale vy vyčistím zuby, Protože když se je dokonale nevyčistím a volím nějaký bambusový ekokartáč, který potažmo stejně jsou jenom takový trochu víc zelenější, ale nikdy to není non-toxic varianta, přesně jak říkáš, většinou mývají nylonové štětiny. A to je umělý materiál, tam bývá několik typů toho nylonu. Nylon často je klasický vlastně jako ropný produkt. Ty ekovýrobci nebo ti, co, kteří nabízejí ty ekokartáčky, tak většinou používají nylon 4, který je údajně biologicky rozložitelný působením nějakých bakterií. Jo. Ale v zásadě jako na kompostu taky prejhodit nejde. A byste, musel by člověk jako každou tu jednotlivou štětinu fakt jako rozmělnit, házet to zvlášť, úplně to oddělovat, to tělo, kartáčku a štětiny. Takže kdo jako neřeší vlastně v rámci toho kompostu to, že musí všechno zkoumat, co je a co není rozložitelný, tak ho to stejně bude omezovat. A pokud je o samotný bambus, tak sice ty ekovýrobci to tělo bambusu většinou si hlídají, aby to bylo z toho ekologicky udržitelného bambusu, anebo z té odrůdy, kterou teda nejedí vůbec pandy. Takže tam zase jako nemusí na nás hnedka vyběhnout ochránci zvířat, že bambusové kartáčky, že kradou jídlo pandám, to ne ale zase sledujte vlastně tu uhlíkovou stopu, protože to se nepěstuje tady ten bambus. Takže zase druhá věc, že teda ten bambus sem dovezeme z Číny nebo z nějaké země Asie, a pak na to stejně nalepíme ten nylonový kartáček. Za mě to jako není moc velká výhra. A druhá věc u těch bambusových kartáčků, tak je jejich Oni dostihnou k tomu, že chytají plísně a hnijou. Jo? To nám hlásí téměř každý, kdo ten bambusový kartáček používá. E, takže já třeba je nepoužívám, zkoušela jsem je, ale v zásadě jsem s nima nebyla spokojená. Pak ještě existují takové ekovarianty z těch PLA plastů, z těch kukuřičných škrobů. Tam zase, když se v tom začnete trošku víc šťourat, tak zjistíte, že ta e, biologická odbouratelnost je velmi složitá u těchto typů plastů. A zase vlastně jsou z nějakých nylonových vláken. Téměř nikdo nepoužívá jiný než nylonový vlákna. A jediná ta výjimka, o které jsem mluvila na začátku, tak jsou ty kartáčky sivak, ale kartáčky v uvozovkách, protože ona je tom vlastně jenom větvička, ta Salvadora perská, je to strom, ze kterého potom se používají větvičky a to, oni mají nějaké antibakteriální silice, takže kousáním a otěrem plaku těmito větvičkami, tak dochází vlastně k dezinfekci ústní dutiny a k tomu mechanickému čištění. Já jsem ji je jeden čas měla. Co mě u ní vadí, že vlastně ty drobná vlákna, jakmile se to potom už rozvejká, tak dost času zůstávají v mezizubních prostorách, takže je to strašně nepříjemný uživatelsky. Kdyby chtěl být někdo jako hodně přírodní non-toxic eco, tak by asi sáhnul právě po té větvičce, ale jinak z mého pohledu je menší zlo klasický jako funkční kartáček, který je třeba vyrobený v Evropě s tím, že ten mě opravdu ty zuby vyčistí a já pak nemusím řešit, že se mi zuby kazí a dám si do toho zubu kompozit, který je plný bisfenolu a hormonálních disruptorů a působí pak na mě celý život ten kompozit. Jo, takže raději teda lehká ekozátěž a Nějaký, drobnej, uh, nějaký drobný spolikání, než to mít v takovýhle velký míře, že budu mít čtyři kazy a fotokompozity, který tam opravdu mnohem výrazně škodí, než ten kartáček. Já se samozřejmě snažím naší domácnost přizpůsobit co nejvíc nějaké netoxické domácnosti, nicméně vždycky si myslím, že už jakoby to mám vyřešené a potom objevím něco. Úplně si říkám, pane bože, tak třeba jsem vyměnila rychlovarné konvice, mm -hmm. které jsme měli, prostě byly třeba skleněné, ale takový ten zobáček, přes který se to nalévá, no, tak no, ten byl ten z, z plastu. No. Takže jsem koupila jak do Prahy, tak na Šumavu, prostě z o, kovové o, rychlovarné konvice a vesela jsem v nich vařila čaj. No a nedávno jsem si jako si všimla, že před tady tím zobáčkem je sítko z mm -hmm. umělý hmoty. Je, okay. uh, a vlastně je tam i přidělaný, uh, je přímo na tom kovu, je mm -hmm. prostě uh, přidělaný kus umělý hmoty. Takže vlastně i když se to sítko vyndá, tak pořád tu vroucí mm -hmm. vodu leju mm -hmm. prostě přes plast. Uh, to je vlastně smek konvice, kterou mám, mm -hmm. uh, kterou mám na Šumavě. A potom tady v Praze jsem kouká, tady mám KitchenAid. Uh, tam se to sítko dá a Nebo ne, obráceně. Tady je ten plast a v té smek, tam se to to dá vyndat úplně, Adam to i očrouboval, prostě to, co na tom bylo přidělené. Ale stejně vlastně hmm. uh, ta hubička je k tomu přilepená nějakým hmm. lepidlem. No. A, a přesto je ta horká voda. Hmm. A já jsem si říkala, ty jo, existuje vlastně non-toxic konvice, kde by prostě ta horká voda... Naš... Protože kdybych lila normálně studenou vodu, tak mi to tolik nevadí, jako když leju tu vroucí vodu přes mm -hmm. nějaký plast nebo přes nějaký lepidlo. Tak jak si volala třeba rychlovarnou mm -hmm. konvici? No za mě rychlovarná konvice kombi... rychlo... ve verzi non-toxic taky neexistuje. Jedině fakt používat, ale to zase nejde jako v okamžiku, kdy máte indukci a jak bývaly na plyn vlastně takový ty plechový, že jo? Oni jsou skleněný vlastně. Jo, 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 jsou skleněný. Tak to je de facto varianta, ale já nevím, jestli, to jsem se vlastně ani sama nepíděla, jako existuje skleněná konvice na indukci? Netuším. To ale ono si tu vodu tam můžeš není. uvařit vlastně v čemkoliv. To nejde, to, to je blbost, protože tam vlastně ty tam musíš mít hmm. nějak ten magnet, hmm. že aby hmm. to fungovalo. Takže, uh, no, takhle. Rychlovarná existuje. Rychlovarná konvice non toxic existuje taková, že si to uvaříte normálně v hrnci. Tak to A... není rychlovarná. No, teda když to... máš indukci, tak jo. Jo, na indukci jo. Takže kombinace indukce a normálně nějakého hrníčku, který nemá velkou plochu, tak je možná srovnatelně rychlá. Ten, hmm. takže to je rychlovarná konvice. A ty máš doma má rychlovarnou konvici? Mám, mám, s uh, normálně s nerezovým dnem a skleněnou. A samozřejmě, že taky tam uh, je přesně, jak ty říkáš, to sítko. Já vždycky to dělám tak, že to plastový víčko otevřu a snažím se to jako rychle vychrstnout, aby to mělo co nejmenší styk s tím plastem. Je to už taková ty trošku... se nás kouká někdo, kdo to no, může, může, jak si bude říkat, jo, už, že jsme už úplný je obsese. Jo, tohle, tohle už je malinko nemoc, ale ono to vychází z toho, že opravdu plasty jsou jako problém. A to neříkám já jako nějaká Pavlištová z Nontoxic, která nemá jako 20 titulů před a za. Ale říkají to skutečně odborníci na hormonální disruptory. Já Víci, můžu jmenovat... Nedávno si sdílela článek i o neplodnosti. Ano, ano jo, jo. A Jaroslav Petr, doktor, potom Tomáš Zeithaml, to je jako úžasný vědec, který se věnuje právě plastům a zátěži, kterou, která vzniká díky plastům, nejen na nás, na organismus, ale na prostředí. A tady v tomhle světě se prostě nic nestratí. Působením naší lidské činnosti dochází ke kontaminaci prostředí, ale u těch plastů to prosím vás není kontaminace na pár let, ale na několik generací, protože oni se ty látky i recyklují, tím se dostáváme právě třeba k recyklaci. I v těch recyklovaných plastech ty nesmyslný škodlivé chemické látky pořád jsou. To se recykluje. A to, že my třeba teď začneme žít non-toxic, to stejně se projeví až třeba za jednu, dvě, tři generace, protože už vlastně zátěže našich babiček, tak se můžou projevit na našich reprodukčních orgánech. Jo? Ty hormonální disruptory takhle bohužel blbě působí. A jsou obsaženy v plastech. Takže moje strategie je taková, kde to jde, tak se jim vyhnout, protože ono to nejde všude. Ten koktejl hormonálních disruptorů je všude kolem nás, i těch mikroplastů a mikročástic. Ale právě proto já se snažím jako ovládat to svoje chování trochu vědomě. A tam, kde to jde, se tomu vyhnout, to znamená to plastový nádobí nebo právě i používání nějakých, nedej bože, jako když vařím v nějakém termoplastu, to je přece nesmysl, jako když se tomu jde vyhnout. Jo. Takže asi to Hledat tyhle ty kličky, byť se to může zdát, že je to vlastně pošetilý a do jistý míry nějaký obsedantní, já si to nemyslím. Já si myslím, že naopak, to je to vědomí chování, kdy si uvědomuji, že tady je problém a snažím se, samozřejmě, že nenajdu řešení, ale snažím se tu míru zátěže snížit a vlastně tím třeba i inspirovat ostatní, protože... Mnoho z nás se posmívá těm ekologickým aktivistům. Oni opravdu někdy mají nereální očekávání z hlediska právě likvidace těchto chlátek a, a ty udržitelnosti. Prostě s běžným životem to někdy není slučitelný ani politicky, ani ekonomicky. Ale jsou v podstatě průkopníci toho, aby se o tom tématu mluvilo. Oni na to upozorňují. A díky nim se pak můžou věci dát do pohybu a vlastně vzniká tlak na politiky. Vzniká možnost třeba i monitoringu. Jo? Do dneška se o některých látkách, jak vlastně škodlivě působí, vůbec neví, protože to nikdo neřešil, anebo na to nebyly vůbec nějaký monitorovací systémy, detekční metody. Ale díky těmto snahám, že se rozkrývají vlastně nový, takovýhle v uvozovkách strašáci, tak vlastně se můžeme začít chovat trošku zodpovědněji. Takže za mě to smysl má i třeba takový to blbý plastový sítko. Tak ano, je to nějaký promila, ale když nebudeme dělat vůbec nic v rámci toho, že řekneme, to nemá cenu, teď jako ty tady řešíš nějaký sítko a, a tady ty jo, radioaktivní spát a úniky z elektráren a, a, 5G a co ještě tak jako emise a znečištění moře, teď to jsou mnohem větší problémy. Ale to sítko je třeba věc, kterou můžu já něco dělat. Já neuvlidím jeden, elektrárnu a ne, neovlivním uh, automobilový průmysl, jako může se toho vzdát úplně, že jo, ale asi neovlivním to, jako co se bude vyrábět, tak se to bude vyrábět, tak se to bude likvidovat. Ale rozhodně jako v mý domácnosti můžu ovlivnit právě, co používám a jak to používám. Mm -hmm. Takže v tomto smyslu je dobrý přemýšlet nad tím, že třeba se to bude vařit o 30 sekund díl, ale opravdu to vařit uh, v tom hrnci, když už teda se chci úplně vyhnout plastu. Ono jde taky o to, že i kdybychom nějakým zázrakem se stali stoprocentně non-toxic, mm -hmm. tím, co můžeme ovlivnit tak stejně tím, co ovlivnit nemůžeme, tak i tak je ta zátěž pro nás jako obrovská. Takže z toho důvodu my bychom se měli snažit prostě změnit to, co je v našich možnostech, to, co je v naší nějaké moci, protože prostě žijeme v prostředí, v jakém žijeme a jak říkám... Spousta těch lidí, kteří uh, nadávají, že je to přehnané, že je to strašný a tak dál, tak ale potom řeší ty hormonální problémy, řeší problémy s otěhotněním. Přesně, jo, A není to něco, co by bylo výjimečné. Dneska tolik párů má problém uh, s početím. Hmm. Uh, a není to, že by se prostě změnilo počasí. Jo, A kvůli tomu jsme nemohli mít děti. Je to prostě následek uh, toho, v jakém prostředí žijeme a jakými látkami se neustále obklopujeme. Uh, další věcí jsou třeba prsní implantáty. Ty jsem to sdílela vlastně nedávno informace o jejich toxicitě právě na Instagramu a byla jsem šokovaná, hmm. protože vlastně jaké problémy to všechny může způsobit. A když se podíváš na druhou stranu, kolik třeba mladých influencerek tohle propaguje na sociálních sítích a ty mladé holky se rozhodně v nějakých 23 nezajímají o to, co jim to může za 10 let způsobit, tak mi to přijde opravdu dělat Myslím si, že tohle by nemělo být jako vůbec legální ani propagovat na sociálních sítích stejně jako třeba cigarety. Je to tak? No téma prsních implantátů, když už si to načela, nás dvou se to teda zjevně netýká, <laughs> ale já jsem nad tím hodně přemýšlela, protože pochopitelně sleduju ty trendy a v podstatě umělý prsa nejsou nic jinýho než trend, jo, protože původní Záměr, když se vyvíjely implantáty, tak se to nebo snaha byla pomoci ženám s onkologickým onemocněním, když přišli o prso, tak potom jim pomoci nějak remodulovat. Teda, no, ale zase si říkám, jako nakolik to byla výhra pro ženy, které mají rakovinu, že dostali silikon do těla. Jo. Ale tak to ponechme stranou. Určitě se postupně začalo to povědomí o silikonech a jejich toxicitě vyvíjet, ale pokud já teda mám správné informace, tak až v roce 2019 uznala americká FDA oficiálně nemoc zvanou BII, co, co, co to je bezkratce breast implant Illness, to znamená tu celou kategorii symptomů, které se mohou týkat právě implantátů, taky oficiálně uznala, že skutečně existuje, že si to ty pacientky jako nevymýšlí a že to není fáma. Protože dost často se setkáte, když začnete googlit jako o toxicitě silikonu nebo o potížích v souvislosti s operací a remodulací prsou, tak se dozvíte, že silikony jsou bezpečné, tyto fámy jsou vyvráceny. Není to pravda a já opravdu chci varovat všechny mladé holky, které jsou nebo podléhají právě těm influtrendům a vlastně ono tomu můžete být vystaveni třeba i když se snažíte o zdravý životní styl, protože velkou skupinou, velkou skupinou žen, které se podstoupily za krok, tak jsou třeba bikiny fitness. ta kategorie tam snad 90% žen, když v okamžiku, kdy má menší prsa, anebo ani nemusí mít menší, ale prostě tím, jak výrazně cvičí a potom drží ty rýsovací diety, tak ty prsa jdou dolů. A když si všimnete uh, těch potom přehlídek a soutěží, těchto fitnessek, tak to je jedno umělý prso vedle druhého. A to jsou ale, prosím vás, ženy jako třeba pod 25 let 19-letí, 20 letý ženy, které tomu podlehnou, protože oni chtějí dobře vypadat, chtějí se srovnávat s těma, co vyhrávají a chtějí vyhrávat ty soutěže. Takže oni opravdu podstoupějí ještě v době, kdy vůbec neřešejí právě ten, tu reprodukci, tak podstoupí operaci, zákrok a teď si třeba podlehnou právě tomu, že u silikony už se nemusíte dávat, můžete si dát nějaké fyziologický roztoky, jo, jako přirozený výplně. Tak pro tyto váhavce nebo zastánce těchto operací, tak doporučuju podcast s Katarínou van der Derham. To je slovenka, která žije už mnoho let v Americe a Ona měla dlouhý podcast na téma, kdy si vlastně ona nechala silikony vyoperovat. A měla právě tento fyziologický rostok, neměla klasický silikony, jo. protože tam je jasný, že riziko ruptury, riziko úniku, i třeba zdrobný dírky, kterou vůbec nemusí žádný ultrazvuk odhalit. Naprosto mikrotrhlinka a může ta tekutina unikat a to je velký problém. Ale nejen to, jo. můžou vznikat ještě různý kapsule takzvaný kolem těch implantátů a srůsty. A právě tato Katarina van der Hamo nadradila fotomodelku a a nechávala si udělat prsa ještě v době, protože Amerika to je jako to je, uh, otec uh, operací implantátů. Ty to, ty to rozjeli ve velkém a ty právě velmi tlačily ženy v tomto biznise a v tomto odvětví, aby si dělali umělý prsa a nejen třeba kvůli tomu, aby měli větší prsa, ale aby je měli právě konfekčnější, aby se právě hodili potom těm módním návrhářům na ty oděvy. Když fotíte spodní prádlo, tak prostě byl trend, že zrovna byly velký prsa, tak spousta z nich tomu bylo fakt takhle dotlačeno. No a ta Katarína potom popisovala svoje potíže autoimunitního rázu, včetně alergií, únavy, chronických bolestí hlavy a začala se o to zajímat a potom i se spojila s ženami, které trpěly podobnýma potížema a vlastně byl tam vždycky ten jeden společný jmenovatel a to byly implantáty. No a ona si je pak nechala teda odstranit, a měla ještě i nějaký, že jí vlastně znecitlivěla ruka, takže tam vlastně i nějaký neurologický potíže zaznamenala. A pak to všechno odeznělo. No a zjistilo se i při té operaci, při tom odstranění, že měla srůstání toho implantátu k tkání. A to pak různě jako vám, jednak vám to tlačí třeba na nějaké periferní cévky a může vám to způsobit nějaké neurologické potíže, bolesti, migrény. Ale vlastně vám to i v tom těle... Hmm, pracuje i třeba proti, proti tomuhle může, nebo takhle, abych to řekla, proč ten implantát, i když vám nebude nic unikat a i kdyby na krásně se vám nikdy neudělal žádný srůst, tak on vám může nepřirozeně tlačit na některé orgány už jenom třeba tím, když máte skoliózu nebo máte nějaký změny v postavení páteře. A to se děje skoro každému i v průběhu věku. Takže vy nemusíte mít problémy na začátku, ale třeba po 10-15 letech s tím implantátem to může začít. A tím nenarážím teda nejenom na tu toxicitu, kterou jsi zmínila ty, ale vlastně i na to, že to je pro tělo naprosto nefyziologický a je to cizí předmět. Takže ono to pak může způsobit i autoimunitu, protože to tělo začne na ten cizí předmět reagovat. Ale dost často jsou ty neviditelné problémy právě v těch tkáních a v různým srůstání a v tom, že nám to někde na něco přiléhá a tlačí. Takže za mě nejen, že to není jako non-toxic záležitost, ale je to pro tělo cizí předmět, který ono nemusí přijmout a nikdo vám nezaručí, že to přijme a že s tím budete po roky žít bezpečně. Tohle je opravdu jako šokující zjištění, nebo celou dobu jsem tak nějak jako tušila, že to nebude asi něco úplně optimálního. Ještě pardon, jenom, kdyby se to někdo chtěl vygooglit, jmenuje se to kapsulární konjunktura. Takový právě ty různý trhly, nebo trhliny ne, ale srůstání, anebo kapsle a tvrdý vlastně bloky kolem těch implantátů. Kapsulární konjunktura. Já jsem jenom chtěla říct, že na tohle téma taky chystáme podcast, takže, ale jenom takhle, když to poslouchám, když prsním nemám, ale máme ve svém okolí docela dost žen, které mají, tak je to opravdu děsivé. Pavli, my už se blížíme ke konci, protože bohužel nás tlačí čas. Nicméně očekávám, stejně jako pod každým naším podcastem, že lidé budou říkat, že z našeho podcastu mají deprese, protože samozřejmě slyšet to, co všechno dělají špatně nebo toxicky a jenom jako ta představa, že by teď měli všechno měnit, tak uh, může být uh, opravdu až depresivní. Tak jak uh, pracovat s tím stresem a s tou frustrací, která se může dostavit, když si lidé uh, vlastně zjistí, co všechno toxického ve svém životě mají, a uh, nebo co dělali špatně a budou se snažit to změnit? Tak mm -hmm. jak s tím pracovat? No. Uh... Já jsem se hrozně smála, když jsem poslouchala přednášku právě tady toho profesora Jaroslava Petra, protože pak mu přišly dotazy a jeden z těch dotazů zněl, tak jsem vás doposlouchala, vyděsil jste mě k smrti. Já si myslím, že na nás už jsou docela posluchači zvyklí, že vždycky trošku strašíme. Ale současně tam, kde nejde udělat non-toxic cesta a jde udělat aspoň kompromis, za mě je to pořád lepší, než nedělat nic. A já úplně chápu ty pocity frustrace a z části i deprese. uklidním vás, je to většinou otázka času. Já totiž ve své současné době si nemyslím, že jsem nějak extrémně paranoidní, ačkoliv to na okolí takhle může působit, jo? ale já vnitřní klid skutečně cítím. Já fakt nemám pocit, že že bych se z toho měla zbláznit a nějak drasticky mě to netrápí a po nocích kvůli tomu nebrečím. A samozřejmě, že se jako necítím komfortně, když přijdu někam, kde je naprosto patrný, že je to toxický prostředí. Jo, to není mi z toho dobře a pokud můžu, tak tam nesetrvávám dlouho, to je jasný. Ale co dělat, když to na vás opravdu dolehne a já vím, že... Některé ženy mě i sami zmínili, že skutečně cítili jako silný stres a nebo i depresi. Dokonce i v naší knize, jako kterou já považuji jako takový začátečnický manuál, který je psaný stylem, že to nemůže nikoho vyděsit. Měla jsem ten pocit. Tak i tak jsem dostala feedback, že jedna maminka mě říkala, že to musela číst na pokračování, že to jako nezvládla. Jo, že vždycky byla tak strašně z toho otrávená a vyděšená, ale ona spíš ta frustrace vychází z toho, že my si uvědomíme, co jsme všechno dělali ale špatně a je to i takový to nasrání a bezmoc, že jsme ty informace neměli dřív a že už jsme si jako uškodili. Tak jedna taková drobná rada nebo spíš povzbuzení. My jako lidi vydržíme hrozně moc. A evoluce, ona do jisté míry dokáže reagovat i na to chemické znečištění. To je třeba příklad těch, příklad, těch, toho nylonu 4, který je sice jako polymer, takže je de facto umělý materiál, ale ty bakterie se naučily ho rozložit a vlastně zužitkovat. Takže my samozřejmě, já to nechci tvrdit tak, jako že vy se na to s chemickými látkami, jsme žili, tak si na to zvykneme a to tělo si najde nějaký mechanizmy, jak to zpracovat. No, nenajde, protože to vidíme právě na tom, jak klesá plodnost, ale to není problém jenom hormonálních disruptorů, aby to zase nebylo zavádějící. To je, na tom se podílí celá řada faktorů. Ale v zásadě my jsme schopní vydržet hodně jako lidi. Takže to je jedna věc, která nám může pomoct, že pokud už jsme tomu vystaveni, ale děláme vědomě něco pro to, aby jsme tu zátěž, zátěž snížili, tak se skutečně dokážeme z některých nemocí uzdravit nebo ty symptomy výrazně snížit. Spousta z nás je toho příkladem. A zkusit to uchopit z toho, z toho druhého konce, že teda nestresovat se, ale naopak snažit se to vzít jako takový nový dobrodružství. Jakože je teda teďka nová móda, tak co? Tak já vyházím celý šatník a taky jdu koupit věci podle nový módy. Já teda ne, jo. Ale... Přece mě to nestresuje. Beru to jako novou zkušenost. Berte to jako novou zkušenost, nový poznání, něco nového se učíte, něco nového přínosného se učíte. A zaměřte se na ty lidi, kteří už takhle žijou. A všimněte si, že oni už jako ve stresu příliš nejsou. Protože už si to odžili na začátku, takže možná, že je to individuální. Někoho to bude stresovat déle, někoho vůbec, protože se prostě k tomu postaví tak jako my dvě silný ženy, no tak jako je tady asfalt, ale nebudeme kvůli tomu rušit podcast. Že jo. Takže berte to tak, že žena vydrží víc než člověk, takže každá z nás to nakonec zvládne. A spíš jde o to zaměřit se na to, s kým se srovnávám. Jo? Tak Využijte i právě toho nezdravého elektrosmogu, když už ho tady máme. Tak poslouchejte podcasty od těch influencerů, kteří opravdu něco zajímavého dělají, něco zajímavého žijou, něčím inspirujou. Tak orientovat se na tyhle ty lidi. Neorientovat se na ty lidi, kteří vás od toho odrazují, to, což může být i rodina. A opravdu se určitě mu vymezit a říct jim natvrdo, jako hele, vám do toho nic není, nechte mě být. jo. Tohle je můj život, já jsem se takhle rozhodla. Já vás mám ráda, ale mě tohle jako ubližuje, když mě neustále do toho žvaníte, devalvujete to a v podstatě mě nepodporujete. Buď mě podporujte, anebo mě nechte bejt. A pokud nemáte zastání v té svojí blízké bublině, tak si tu bublinu vytvořte. Od toho jsou právě ty Instagramy. Od toho jsme my jako v uvozovkách influenceři, aby jsme vám ukázali, že to taky řešíme, taky žijeme normální reální životy. Taky se setkáváme v praxi s tím, že se nám něco nepodaří, anebo pak zjistíme, že to jako byla slepá ulička, že to byl omyl. Ale hledáme cesty dál. Prostě Základním poselstvím je hledět dopředu, nehledět dozadu, protože to nás hlavně stresuje. No a to, že před náma je hodně práce, teď na to máme celý život, jako od toho tady jsme, jako život není jednoduchý a štěstí uh, není automatická věc. Musíme se o to trošku zasloužit. Pavle, jsi to na závěr takhle krásně schrnula. Nám tady zůstalo ještě pár otázek, ale my se je necháme na příště. Ať uh, máme, ať máme zase, já myslím, že no to už máme vždycky, chodit, no, jako... Beník už ne, než chodí než teď. Beník už chodí. No tak, ale tak mluvit, než, než skončí skoro náš taky, seriál o toxic tak si myslím, že už tady Beník bude normálně. Ale třeba jako... nemusí nikdy skončit, protože my, my budeme a... objevovat stále nové a nové toxické věci v našem prostředí. A toxické, nebo ty netoxické, bude pořád o čem mluvit. Já bych byla moc ráda. Protože mě chodí celá řada, a tím vlastně taky můžeme skončit tím poděkováním. Protože mě chodí celá řada úžasných feedbacků, to by určitě taky. A reakcí a poděkování, že jsme pomohli nejen ženám, ale i mužům se trošku začít dívat na péči a život kolem nás trochu jinýma očima a začínají měnit to, co měnit jde. A v podstatě jsou moc rádi, že jsme jim k tomu uh, tu inspiraci přinesli a že jim dá. Dáváme ty typy z běžného života, protože my jsme takový ty průvodci, co taky neví zdaleka všechno, ale jsme ochotní věnovat tomu čas a energii a vlastně to zkoušet a experimentovat a potom uh, zkrátit tu cestu těm ostatním, kteří už třeba nemusí tak složitě věci studovat a uh, zakoušet právě to, co nefunguje. Jo. Takže my jsme ti, kteří mohou poskytnout ty zkratky a vlastně i tu podporu. No, takže já bych za to chtěla poděkovat a určitě to má smysl nejen kvůli našemu zdraví a kvůli přírodě, a půdě a okolí, ale právě i kvůli tomu, že nás to takhle může spojovat, že je to jedna z věcí, která nás nerozděluje, ale vlastně si najdeme ten důvod, proč se vzájemně podporovat, protože to má smysl nejen pro nás, ale pro všechny. A já bych ještě chtěla dodat, ty si tady zmiňovala, jak se to předává z generace na generace. Já si myslím, že i tohle je něco, co my dlužíme těm budoucím generacím, abychom jim tady zanechali, a alespoň to, co zbylo v rámci nějaké tady netoxické přírody, prostředí a prostě snažit se to tady obnovit, jak to, jak to jenom půjde. A ty a lidé, kteří vlastně řeší non a podobné podobné směry, tak jsou velkým přínosem. A já ti za to, Pavli, opět moc děkuji, jako vždycky. Bylo to skvělé povídání. Mě to s tebou strašně bavilo a těším se zase na příště. Myslím, že můžeme rovnou zase naplánovat nějaký podzimní natáčení. Bude Budu moc ráda. to bude Budu moc ráda a já děkuji tobě, ať se vám všem daří, buďte zdraví. A poslední vzkaz na závěr sledujícím tvým a naším sdílejte tyhle svoje. Dobré zkušenosti a tu svoji pozitivní energii s lidmi, který máte rádi, a ono se to potom bude šířit dál. Pojďme vytvořit síť, ne toho strašení. Ale právě sdílení těch dobrých zkušeností. Tak vlastně já to i celou dobu vnímám, já to nevnímám jako strašení, ale říkám si, to je super, že mám tuhle informaci, protože teď na to můžu pracovat. Kdybych Přesně o tom tak. nevěděla, tak si myslím, že kdybych to zjistila o několik let později, uh -huh. tak by to pro mě bylo daleko těžší přijmout, než vlastně můžu poděkovat, že to vím už teď. Takže, Takže je tak, takhle souhlas. na závěr. Tak jo, tak moc děkujeme za poslech a budeme se těšit příště. Nashledanou. Doufám, že pro vás dnešní díl podcastu byl přínosný. Nezapomeňte kliknout na odběr, ať vám neunikne žádná nová epizoda a určitě taky mrkněte na cukrfleeshop.cz. Tak brzy naviděnou.